Krásný, dobrý, pohodový, ničím nerušený poslech, vážené posluchačky, vážení posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapiné Radio na Svobodném vysílači CS. A máme tady hosta v dnešních hovorech u Klábosnice. Tím hostem je Láďa z kanadské britské Kolumbie, který už tady u nás byl několikrát. Láďo, vítej u nás. Takže opět zdravím Vítku, opět zdravím posluchače. Tak, my jsme se rozhodli, že v dnešní Klábosnici se budeme věnovat, řekněme, záhadným zástavám srdce a záhadným úmrtím jedinců z čeledi diplomatické nebo druhu novinářského. Takže nebudeme se ničím zdržovat a pustme se rovnou do prvního z nich, protože těch záhadných úmrtí, které proběhly ať v lednu, tak i v prosinci minulého roku 2016, je poměrně dost a dost. A je to takové všechno podezřelé, tak se zkusíme trošku detailněji podívat na ta úmrtí. Takže začneme prvním úmrtím, na které mě mimochodem Láďa upozornil. Zemřel doktor Ulfkott, jeden z kritiků CIA, který poukazoval na spojitost rukopisu propagačního oddělení CIA a většinou významných západních novinářů, včetně jeho samého tedy. On jako novinář, k tomu se později dostaneme, působil 25 let, až potom, řekněme, prozřel. Doktor Ulfkott vystoupil ve veřejnoprávní televizi, nebo na veřejné televizi spíše, s prohlášením, že byl nucen publikovat práce zpravodajských agentů pod svým vlastním jménem, a když k tomu dodal, že neuposlechnutím těchto příkazů by pro něj mělo za následek ztrátu jeho zaměstnání. Doktor Ulfkott se také objevil ve zprávách RT, aby se o tyto informace s diváky podělil. Takže Láďo, co o něm víme, o jeho tedy zpravodajské činnosti a hlavně o příčinách toho úmrtí? Takže já o Udo Ulfkottovi vím asi 2 nebo 3 roky pravděpodobně. Od té doby, co vyšel na veřejnost, co odešel z Frankfurter Allgemeine Zeitung a vyšel na veřejnost s tím, že už nemůže dále, jeho svědomí mu neumožňuje dále pokračovat v činnosti, kterou dělal nevědomě teda. V podstatě tam říkal, že psal články pro CIA, říkal, že spoustu, nebo pro tajné služby, různé německou tajnou službu, říkal, že spoustu novinářů toto dělá, aniž by si to vůbec uvědomovali, popisuje tam, jak ho zvali do Ameriky, kolikrát jakoby na takové přátelské setkání s novináři, kde ho představovali různým lidem, no až potom si vlastně uvědomil, že to nebyli třeba ani tak novináři, nebo jeho kamarádi, nebo různí lidé, ale byli to spíš lidi, kteří pracovali pro různé bezpečnostní a tajné služby. Takže vlastně, když potom vyšel s tím na veřejnost, tak jsem se začal na to dívat, začal jsem o tom číst trochu. Takže vlastně o něm vím už nějakou dobu a dost mě to šokovalo teda. Když jsem zjistil, že zemřel na infarkt. Nutno říct teda, aby jsme byli objektivní, že už sám říkal, že už prodělal 2 infarkty. On říkal, že měl 2 infarkty, že děti nemá, takže se vlastně nebojí následku toho, co dělá. Takže je možné, jako to se nikdy nedozvíme, jestli to byl účelový infarkt nebo opravdu další z jeho třetí, z jeho infarktu. Ale v každém případě asi Evropa a svět ztratil jednoho z takových významných lidí, kteří se nebáli a otevřeně kritizovali politiku Ameriky a Evropy, protože on, pokud vím, napsal i knihu o migraci do Evropy, která je používána jako nástroj na rozbití Evropy a rozbití Německa. Ono, já bych se vrátil teda k tomu, jak je dobré si ty novináři zaháčkovat, jak to ten systém velmi sofistikovaně dělá, na to má propracované mechanismy, jak jsi říkal, pozvat ho na různé akce, aby se dobře napapal, dobře popil, popovídal se. Jo, oni samozřejmě ho budou chválit, jak jim záleží na tom, aby vzdělili jeho názor, že je to zajímá a že má ty dobré názory, jo, se kterými je třeba se obeznámit, to potom ho začnou zvát do různých diskuzních talk show, samozřejmě předem s předpřipravenými aktéry nebo partnery, jo, kdy moderátor si zve samozřejmě svoje oblíbence, jo, a potom samozřejmě moderátory na jedné názorové platformě, stejně tak jako jeho oblíbenec, a potom si tam pozvou třeba někoho, kdo je na druhé straně, no a potom samozřejmě to vůbec není objektivní role toho moderátora.
moderátora toho diskuzního pořadu nebo talk show, kulatého stolu a tak dále. Jo, ale takhle postupně toho novináře zaháčkují do těchto sfér, kdy tomu novináři se líbí, že jo. On je samozřejmě každý člověk je do určité míry samolíbí a jemu se líbí, že je zván, že jo, že ho zvou na tyhle ty akce, že s ním takzvaně počítají ti vysocí představitelé těch buď médií nebo vydavatelství a nebo i politického establishmentu a tak dále. Jo, a postupně se takhle jako propracuje na tu úroveň, kdy on vlastně jede v tom systému, aniž by se to uvědomoval, a to je přesně to, o čem jsi mluvil. Tohle to je propracovaná technika už dávno. Já jsem si toho všiml například, když jsem měl možnost potkat některé lidi ve vládě, tak ti byli zvaní třeba do Spojených států také na takové soudružské návštěvy, jak já tomu říkám. Ano, ano, ano. A ona je to stará taktika podle toho, co jsem o tom četl. Prostě a dobře, každý člověk má pocit, nebo má takový... chce patřit do nějaké skupiny, buď do rodiny jako, nebo do nějaké skupiny lidí, do nějakého spolku, kde se cítí dobře, kde lidi s ním souhlasí a tak dále. A privilegované. Takže tohle je ta taktika, kdy oni tě zatáhnou prostě do nějaké té skupiny, zvou tě různě na golf, na různá představení, na různé sportovní události, na dovolené a tak dále a tak dále. Kdy tě vlastně indoktrinují, kdy ti vlastně podsouvají neustále ty jejich jakoby myšlenky nebo nápady, nebo názory a podobně, až vlastně začneš s nima souhlasit. A v tom okamžiku tě mají vlastně jakoby v kapse, protože ty je bereš za někoho jakoby část svojí rodiny nebo část svojí skupiny a tak dále a budeš se tvrdě bít za pravdivost jejich názorů. I když tě někdo bude mlátit fakty po hlavě, tak to prostě nebudeš vidět, protože ne, oni mají pravdu, ti moji známí nebo ti moji kamarádi a tak dále. Jo, takže tohle je stará prověřená taktika. A já vždycky říkám, aby si lidé uvědomili, že stojíme proti armádě lidí, kteří mají doktoráty v psychologii, v lidském chování a tak dále, kteří pracují v podstatě 24 hodin denně, poněvadž kdekoliv na země kouli, kde se, jak se otáčí čas, tak ti lidi jsou rozprostření všude ve všech zemích, okolo celé země koule a neustále pracují na nějakých procesech zkoumání lidské psychologie a tak dále a tak dále. Takže člověk sám, když se čelí propagandě, tak vlastně čelí armádě tady těchto lidí, kteří neustále zkoumají a vymýšlejí nové věci, jak koho dostat a podobně. Takže tohle se děje lidem, absolutně normálně lidem ve vládách a právě proto potom kroutíme hlavou nad tím, co z některých ministrů, prezidentů, premiérů a podobně padá. A novináři samozřejmě to je dneska v popředí zájmu tady těchto lidí. No se v podstatě do toho dá schovat poměrně dost, protože když si vezmeš, když jsme u té propagandy CIA a vytváření pocitu, navozování dojmu, že tady všichni jsme obestřeni ruskou propagandou a proruskou rétorikou a že jsou tady na každém rohu ruští agenti, tak jedna důležitá informace k dotvoření určitého obrázku mozaiky, jak tato propaganda funguje a že tvrzení doktora Ulfkota nejsou daleko od pravdy, tak podle Nejvyššího kontrolního úřadu utrácí Pentagon ročně na propagandu více než 626 milionů dolarů, což je více než všechny vládní organizace dohromady. Takže když si tady představíme potom i různé ty projekty zkoumání lidské psychologie, co oni vlastně všechno potom můžou schovat, tam se nejedná jenom o tu propagandu ryze prvoplánovou, jak to prováděli přes doktora Ulfkopa a další novináře, kdy oni vlastně nadiktují rukopisem CIA článek, ti agenti, kteří potom ti novináři prezentují vlastním jménem. A oni to mají vlastně jednoduchý, protože oni to jednak dostanou zaplacený a jednak vlastně jenom přejmou to, co jim napsal někdo jiný, že jo? Tak pokud je člověk nějaké slabší povahy a jde mu opravdu jenom o prachy, tak je to pro ně velmi lukrativní a výhodný biznis, že jo, v podstatě. Ale pod to se dá de facto schovat všechno a docela dost i různých těch psychologických průzkumů, jakým způsobem působit na lidi z pozice spin doktorů a z pozice prefabrikovaných informací předpřipravených, jo, pod těch 626 milionů dolarů.
No, musíme se zeptat jednu takovou zásadní otázku. Z jakého důvodu potřebuje Pentagon utrácet za propagandu, když v podstatě rozšiřuje jenom demokrat, pomáhá rozšiřovat demokracii, stojí na té dobré straně a bojuje proti zlu. To by měl každý chápat přece, ne? Takže by neměl být problém pro Pentagon, nebo neměl by důvod být pro Pentagon vůbec utrácet nějaké peníze na marketing. Ano, ty sumy různé, je to někde od 500 milionů do 1 miliardy, jako jo. Ona ta suma, to je úplně jedno, ale z jakého důvodu potřebuje Pentagon vynakládat peníze na nějakou reklamu, že? Takže tady už je odpověď sama o sobě, o co se tady jedná. Ono to je hodně subliminální, tam se jedná i o filmy, jo, které točí s tím tématikou, oni to cpou vlastně všude, různých sympozí, pořádají projekty pro mládež, jo, něco jako tady píšou knížky, že jo, publikují materiály, to znamená, že ono to je subliminální a vstupuje to vlastně do všech lidských sfér. Ale ono je třeba doplnit, že doktor Ulfkot není jediný člověk, co tyto věci prohlašuje, protože stejně to už provedla celá řada reportérů, nejenom tedy Ulfkot. Pan doktor Ulfkot není osamocený. Jedním z mnoha velkých příkladů je reportér Vynašeč, nebo reportéra Vynašeče je investigativní žurnalistka a bývalá reportérka CBC News, Cheryl Atkinsonová. Ta vedla tvrdě zasahující rozhovory v té celosvětové organizaci TEDx, které ukazovaly, jak falešná lidová hnutí, financovaná politickými, korporátními nebo jinými zvláštními, takzvanými speciálními, se říká, zájmy, velice účinně manipulují a překrucují mediální poselství, takzvaná. Tak pokud chceme, nebo pokud chcete, vážní posluchači, jak si můžete vyhledat Esther Turpin Manipulation of Media Messages Cheryl Atkinson na internetu, tak to je velmi důležité, protože ten rukopis předem upravených a přefiltrovaných informací, který je chrlen trichtýřem takzvané velké trojky agentur, že už jsme tady o tom mluvili z našich minulých pořadů AP, AFP, Reuters, tak to je přesně to, na co tyto novináři poukazují a pak nám tato média budou vykládat něco o tom, jak alternativa šíří fake news nebo hoaxy. Jo, když se tady vlastně podíváme na to, kolik novinářů v podstatě v poslední době vystupuje proti této mašinérii. Já už jsem před lety slyšel několik velice dobrých pořadů, kde novináři měli konferenci jako novinářské elity, ale ty staré, ti opravdu dobří novináři. Takový ten Rupert Murdoch a tyhle ty, jo? No, toho zrovna nemyslím, ale ne, já jsem nemyslel jsem elity jako z finančního pohledu novinářině, ale myslím jako opravdové staré novináře. Jasně. Tak už před lety a lety říkali, že prostě novinářina jako taková je mrtvá, protože přední deníky a přední televize už nikde nevysílají korespondenty, jak jsme viděli v různých filmech z 50., 60., 70. let, převážně amerických filmů, kdy ten korespondent v tom studiu nebo v té redakci dostal nějaké echo po telefonu, rafl sako na sebe, utíkal pryč a zmizel na několik dnů a přinesl nějaký příběh jako super a teď pracoval pro New York Times, z Washington Post letěl další, který se o tom dozvěděl a vyšetřoval zase další věci okolo toho a tak jsme mohli dostat nějaké jakž takže jako objektivní informace ještě tenkrát, že? A tady tihle novináři říkali, že tohle to už je dávno pryč, že za spoustu od 70. let nebo 80. let docházelo k finančním škrtům v médiích. To znamená, že se mohlo posílat méně a méně korespondentů. Jsou omezené prostředky na nezávislé vyšetřování všeho. No a nakonec se to zvrhlo v to, jak jsem nedávno říkal, že z novinářů se stali placení stenografové, kdy přijdou do práce, a to tam přímo říkali na té konferenci, kdy prostě většina novinářů přijde do práce, zapne počítač, tam mají jednu stránku, jak já tomu říkám, na ministerstvo pravdy, odkud berou všechny informace, a oni si prostě tu informaci, ten článek, který tam je ráno, přetvoří trochu, jo, udělají si nějaký možná na Google trochu research o tom a potom to ve svými slovy napíšou. Krásný, běhají po internetu videa,
To je krásný příklad toho, kdy v Americe, v každém státě, v každém městě jsou pobočky různých těch stanic, že třeba Fox News v Seattleu a Fox News v Dallasu jsou různé jakoby pobočky Fox News a vysílají o té jejich lokální nějaké lokálních událostech. A běhají videa po internetu, kde všechny televize po celé Americe, všechny tady ty lokální stanice vysílají jednu jakoby novinku o něčem, nějaký nesmysl úplný a vysílají to, prostě mluví stejnými slovy, absolutně stejné, jakoby četlí ze skriptu nějakého, slovo od slova, úplně stejné, akorát do toho dělají jiné grimasy, dávají tomu jiný, jako každý, samozřejmě každá osoba tomu dává jakoby jinou šťávu, jiné takové to přesvědčení, ale normálně s hrůzou zjistíš, že to je slovo od slova přesně psaná zpráva ta sama. A to třeba běželo ve stejný den, v ty stejné ranní hodiny po celé Americe, jo? To je nezávislé zpravodajství, to je přesně to, o čem oni mluvili. Už žádné nezávislé zpravodajství neexistuje, už je jenom stenografie, už je jenom iluze toho, že lidé dostávají nějaké nezávislé zprávy. Je třeba, mluvil jsem taky nedávno třeba o jednom novináři, který byl válečným zpravodajem dlouhé léta, přes 20 let, Chris Hedges se jmenuje, dělal pro New York Times, to je prostě hvězda, to je hvězda žurnalismu. A ten už dávno z hlavní scény jakoby žurnalistické odešel a je velkým, velkým, velkým kritikem všeho, co se děje v žurnalistice a v dnešní Americe. Můžeme se podívat třeba na hvězdu žurnalistiky ze CNN, tak Larry King, teď jsem zapomněl jeho jméno. Jo, Larry King. Larry King oficiálně odešel ze CNN, protože šel do důchodu. To byla jeho oficiální verze, možná, že to tak myslel. Ale přišel zpátky, začal dělat sám na sebe, jakoby, jo, má svoji show na svém networku Larry King, ale je to vysíláno na Russia Today. A když se ho ptali, když se ho snažili popotahovat tady za toto, že jakoby se snažili naznačit, že by mohl mít něco společného s Ruskem a že Russia Today je cenzurována a tak dále, tak Larry King jednoznačně řekl, já jsem viděl právě to jeho video, on říká, já jsem nikdy v životě nezažil z Russia Today žádnou cenzuru, nebo že by mi někdo řekl, že nesmím něco odvysílat. A říká, a to jsem dělal pořady, které byly kritické i vůči prezidentu Putinovi a vůči Rusku. To samé říkala třeba novinářka, která odešla z Russia Today, jmenuje se Abby Martin, která dělala dlouhou dobu pro Russia Today, odešla odtamtud a spolupracuje teď s televizí Telesur, což je z Venezuely, a je to mimo jiné network teďka, který je velice uznávaný za nezávislou žurnalistiku. Takže ta odešla z Russia Today ne kvůli tomu, že by tam byly problémy, ale protože chtěla jít svojí vlastní cestou, chtěla dělat různé projekty jiné a tak dále, ale ta sama řekla, že v životě nezažila z Russia Today žádnou cenzuru, žádné problémy a nezažil to nikdo z novinářů. Nicméně její odchod byl v New York Times hned rozmáznut, jakože vidíte to, novináři opouštějí Russia Today kvůli cenzuře, což ona okamžitě vyrukovala s protičlánkem, jenomže problém je, její reakci v New York Times neotisknou. V New York Times otiskli, podívejte se, co se děje v Russia Today, jo. Takže většina, tím jsem ale odbočil, hodně novinářů významných odešlo z hlavních médií a kritizují je, nicméně tím, že odešli z hlavních médií, v podstatě odešli z centra pozornosti běžných ovčanů. Protože běžný ovčan se dívá na CNN, Fox News a na různé takové věci, takže už o nich neslyší. Ono je to fakt, protože když si vezmeme tu plejádu těch novinářů, kteří prozřeli a snaží se nás obeznámit s těmi mechanismy a praktikami, které používají korporátní média, tak dalším velkým příkladem je třemi cenami Emmy. Ověnčená žurnalistka Amber Lyonová, ta je z CC a ta prohlásila, že jsou běžně placeni americkou vládou i zahraničními vládami
aby o určitých událostech prováděli selektivní reportáže takzvané, nebo o nich informace přímo překrucovali, a ona rovněž poukázala na to, že vláda má nad obsahem redakční kontrolu takzvanou. No, americká vláda má nad obsahem redakční kontrolu. A teď si vezmeme, že u nás vzniká Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám. V Německu se to samé jmenuje Centrum proti kybernetické zločinnosti a xenofobii. V parlamentu Evropské unie ve Štrasburku proběhlo hlasování o strategické komunikaci pro zamezení propagandy proti Evropské unii alternativní scénou. V USA tam je ten zákon, jak jsme se o něm bavili, namířený proti dezinformacím a propagandě, schválený Senátem USA 8. prosince 2016 minulý rok. Prostě krásně všechno do sebe zapadá a nasvědčuje tomu, že začíná tvrdý boj elit vůči nejen těmto novinářům, vynášečům takzvaným, jako u doktora Ulfkota, ale i subjekty formující alternativní scénu. A vlastně stát po státě a superkontinent po superkontinentu, už to máme na evropské i na americké úrovni, postupně začínají utahovat šrouby svobody informací a přístupu k nim. Ano, vznikají samé politbíra pro kontrolu pravdy. Je to pravda. Z jedné strany je to vlastně jakoby radostná informace, protože tohle to se většinou děje, když systém už mele z posledního takzvaně. A takže doufáme, že by to tak mohlo být, ta cenzura a ta propaganda, to se dostává do mezí nebývalých. Já jsem slyšel jednoho člověka, který pracoval pro CIA a pro vojenskou rozvědku, a ten říkal, že takové množství propagandy a taková intenzita propagandy a války médií proti lidem, říkal, že to nikdy neviděl. A to je člověk, který byl odborník na Sovětský svaz během své kariéry ve vojenské rozvědce a CIA. No, on si říkal, že systém, když měl z posledního, ale v podstatě, když se to též dělo za minulého režimu, za socialismu, tak tam to trvalo 40 let, že jo, než se uvolnily ty hráze, a to byla takzvaná prvoplánová propaganda, že každý si tedy myslel své a bral to tedy jako nějakou makulaturu, jakousi, jo, vycpávku, ty zprávy o tom, kolik se sklidilo tun pšenice a jak se překročil normy a tak podobně. A dneska je to mnohem sofistikovanější, že ti lidé tomu vyloženě plesají, tleskají, zírají na to a snaží se ty informace vstřebávat a vstupují do podvědomí. Za chvíli se k tomu dostaneme ohledně duelu Trump-Clintonová na České televizi té americké volební noci, kdy oni dostali vlastně obvinění nebo obdrželi obvinění, že nepravdivě informovali o tom. Tak to je přesně vidět, že to není zas tak až možná ten systém v křečích, když tehdy to trvalo tak dlouho a to byla prvoplánová, řekněme, propaganda, dezinformace z pozice tedy režimu, a dnes je to velmi sofistikovanější, takže mnohem déle bude trvat podle mě, než ti lidé prohlédnou. A já bych to zas tak špatně neviděl, protože dneska informace běhají tak rychle okolo celého světa, jak nikdy předtím. No právě. Takže všechno je daleko, daleko rychlejší, takže já si myslím, že i ten... No, jo, ale to je paradoxní, tak se v tom orientuj potom zase, jo, v těch informacích. Já s tím mám docela problém a to prostě projíždím každý ráno všechny jako hlavní světový servery, třeba jako kurdský, arabský, blízkovýchodní, Austrálie, jo, prostě lezu všude, kde se dá, abych si udělal nějaký obrázek. A i tak člověk má problém, takže ta rychlost možná je taky kontraproduktivní. To v každém případě je využívána k tomu, aby se lidé zmátli, protože v poslední době, čeho si všímám, tak právě tak, jak říkal ten člověk z té CIA, že tam to množství té propagandy je takové, že se to chrlí prostě 24 hodin denně. Jasně. Teď vlastně vidíš, že se dějou i jakoby, že vydávají záměrně falešné informace, aby se toho alternativní média chytli, jo? Aby to alternativní média otiskli, aby mohli očernit ty alternativní média, aby pak mohli říct, podívejte se, vidíte to, byla to blbost a oni to otiskli a takhle vás informují, jo, prostě jede propaganda na několika levelech, jo, na několika úrovních, to se prostě dostává na další a další stupeň, tak aby lidi
Já si myslím, že prostě záměr toho je lidi tak znechutit, tak zmást a znechutit, aby na to hodili klobouk, aby řekli, jdem pohrabat, jak se říká, to lístí na tu chatu v sobotu jo. A mě už to nezajímá, jako jo. Jasně. Tohleto je optimální stav pro elity a jejich politiky, protože oni potřebují klid na svoji takzvanou práci. Oni nepotřebují, aby se lidé o něco zajímali. A jelikož se jim to vymklo z ruky s tím, jak teďka se lidé takzvaně probouzejí a spoustu novinářů promlouvá a tak dále, tak zahájili frontální útok záměrným rozšířováním dezinformací jak by se to řeklo, prostě útokem tady na tyhle ty alternativní média a podobně. Tak ono to bylo vždycky takhle, rozptýlit pozornost lidí, aby se nevěnovali důležitým věcem, dávat jim za příklad různé pokřivené celebrity, takzvaně, jako to, jak mají žít svůj život, jak mají vypadat, a nevěnujte se důležitým věcem, že? Jasně. A čím více člověk chučí, tím více ho zajímá, co si koupila za kostýmek celebrita Kamila na dovolenou, anebo s kým se rozvedla. Tak, to je tak. No a kolik samozřejmě z toho vytřískala milionů, že jo? No, ale ohledně tedy toho našeho centra pro terorismus a hybridní hrozby, tak tady vyplynulo na povrch, k tomu bych se chtěl ještě vrátit. Konkrétně v Událostech, komentářích České televize ČT24 to zaznělo v pondělí 2. ledna 2017, tady tento rok, že se nejedná pouze o monitorovací orgán, ale informace nazbírané tímto orgánem budou postupovány policii. Takže nejde o orgán monitorovací, ale o orgán rozkladný, který bude používat své výstupy pro práci policejních složek, ať už čtení mailů nebo odposlechy, sledování osob. Jo? Takže nepůjde znovu, to opakuji, nepůjde o monitoring, žádný monitoring a vyvracení tzv. Hoaxů a fake news a tak dále, jak o tom pořád mluví, ale půjde o ryze aktivní rozkladnou činnost proti subjektům, které bychom mohli nazvat všeobecně nějak jako alternativní zpravodajskou scénou. Asi by nás to nemělo překvapovat, že? No, teď přece říkali, že oficiálně to bude jenom monitorování, že nebudou podnikat žádné kroky. Jo, to říkali, on tam totiž byl Bublan a potom ještě nějaký další Čičmunda s ním, já si říkám, nepamatuju jméno toho druhého borce, který tam byl s panem Bublanem, a tam právě zaznělo, no, že ta data budou postupovány právě policejním složkám, které s nimi budou moct operovat. Jo? Takže my se takhle prokecli už úplně na začátku, ale mně se líbí tak, jako oni začínají ten 20členný výbor toho odboru proti dezinformacím, jak oni postupně zatápí pod kotlem, protože došlo k takzvanému průlomu předtím, protože lidi se o to začali zajímat, že jo, tvrdě to kritizovat. Dostalo se to i do různých diskuzí na veřejnoprávní média, což samozřejmě oni nechtěli, že jo. Oni to chtěli udělat po tajmu a nejlépe, aby o tom nikdo nevěděl, a potom, když by to vzniklo, tak už by to vzniklo a teprve potom, kdyby se to lidé dozvěděli, tak by to bylo v pořádku, ale ten časový harmonogram jim nevyšel, tak oni postupně zatápí pod kotlem, nejprve říkají, že to je monitoring. Oni v podstatě ještě nikoho ani neobvinili, pokud vím tedy, z nějakého šíření poplašné zprávy a tak dále. Ani Českou televizi neobvinili, to se potom dostaneme. Ale postupně zatápí pod kotlem a stupňují ten tlak. Jo. Já si třeba dokážu představit, že za půl roku už budou opravdu provádět ten monitoring aktivní a třeba za rok už budou opravdu lítat nějaký postihy a obvinění. Jo. No, já si myslím, že tohle je čistě a dobře jenom legální nebo zlegalizování toho, co dělá Amerika v Americe a po celém světě, od poslechu, sbírání dat a podobně. To nic z tohohle toho není z hlavy ani Bublana, ani z toho ministerstva vnitra, jak se jmenuje, teď jsem to zapomněl. Chovance, ani nikoho jiného, to není z jejich hlavy. Tohle přišlo z Evropské unie nebo ze Spojených států, což teda v podstatě teoreticky by mělo být jedno a to samé. Takže já si myslím, že tohle je čistě jenom zlegalizovaný sběr dat ve velkém. No a co se bude potom dít, tak oni budou vyhodnocovat, že jo, sbírat online data, Facebook, e-maily podobně, že jo, budou nás házet do těch různých algoritmů, a když tam vyskočí nějaká podezřelá konverzace, nějaké slovo mnohokrát, tak to tam hodí červenou vlaječku, pak se na to podívá odborník na tom centru, no a přepošle to soudruhům do Bruselu, že jo. A aby se na nějakou centrálu, kde už budou chytřejší a vzdělanější politruci, a ti se na to potom podívají a začnou nás rozkládat.
jako osobu. No a pak se může stát, že někam pojedeme, třeba do Spojených států a budeme zadrží nás na letišti a budou nás povídat a tak dále, nebo někde v Evropě. A tohleto si myslím není nic jiného, než to, co jsem teď popsal. No, ono v podstatě přesně, to není nic nového. Mě teďka docela pobavila informace, poslouchal jsem to právě na Českém rozhlase Plus, jak se tam obouvali do Srbska, do prezidenta Aleksandra Vučiče a do vlády tamnější srbské, demonstrovali to na rádiu B92, což je typicky rádio placené Georgem Serešem, je to Serešovo, přímo Serešovo rádio, nejenom tedy placené, a že oni tam nemají dostatečnou svobodu informací, že vláda vlastně cenzuruje, vymáhá po nich tvrdé cenzorské praktiky a hrozí tím, že nebudou mít reklamního zadavatele, pokud budou kritizovat vládu a tak dále, jo, že oni se snaží navozovat dojem, že u nás je vlastně všechno naprosto v pořádku a podívejte se tam na ty zaostalé země, které sice ještě nedozrály do vstupu do Evropské unie, ale už se k té naší pravdě a svobodě médií a informací blíží natolik, že je možná třeba za 5 let přijmeme mezi ten VIP klub těch našich golfistů, ale zatím nám jenom můžou nosit hole nebo podávat míčky. Tak, tak. A tam vyskakuje hned další červená vlaječka, takzvaná. Z jakého důvodu má Soros radio v bývalé Jugoslavii? No, to je fakt. Jugoslavie, když se na to podíváme, tak byla, jako dneska už nemůže nikdo mít pochyby, že byla záměrně rozložena. Já když se bavím do dneška tady s lidmi z bývalé Jugoslavie, tak vidím, jaké je mezi nima nenávist, jak prostě mají vsugerované, za to můžou tady tihle, a ti druzi říkají ne, za to můžou oni, protože začali, jako velice dobře se podařilo rozhádat a rozložit Jugoslávii. Tak jak jsme se teď bavili, ty média jsou vlastně dnes na popředí boje v podstatě elit za své zájmy. Takže ta, na to vsadili, to je teď více, dá se říct, jako více důležité než nějaké armády. Naučili se to kdysi v té, kde to byla Uruguay, kde se United Fruit a nebo United Banana, jak se jmenovali, kde si tam zvolili v té zemi demokratického prezidenta omylem, a United Fruit hned utíkala do Washingtonu, že s tím něco musí udělat, že musí toho prezidenta svrhnout, že on po nich chce, aby platili daně a aby platili lidem dobré peníze za práci, takové, jaké mají a tak dále. Tak no, vlastně no. Potom se naučili, vlastně to bylo poprvé, kdy CIA se naučila, jak vlastně svrhnout režim bez použití armády prostřednictvím propagandy. No, když jsme u té propagandy a u objektivity a vyváženosti, zejména u veřejnoprávních médií, tak je poměrně vtipné, už jsem tady o tom mluvil, načinul jsem to, že podle Rady pro rozhlasová televizní vysílání Česká televize porušila zákon o vysílání tím, že neobjektivně a nevyváženě informovala 9. listopadu v pořadu Americká volební noc o prezidentském duelu Trump-Clintonova. Ta rada, já jsem četl ten rozklad, to je velmi zajímavé, a oni tam upozorňují na stranění Clintonové a naopak na jednostrannou kritiku Trumpa. Tak když i oficiální místa přiznávají, že Česká televize dělá takové šílené zpravodajské boty, tak v čem si tito publicisté potom zavdávají s alternativní scénou a kvůli komu vzniká onen odbor proti dezinformacím? Já myslím, že každému normálně uvažujícímu je to úplně jasné. Jako. Ale zarazilo mě, že ta rada pro to televizní vysílání a rozhlasové, že vůbec tady toto vydala. To jsem nějak nepochopil, o co tam jde, jestli začínají k převlíkání kabátu, jestli začínají mít strach, no, nějak jsem to nepochopil. No, mě by spíš zajímalo, kdyby vyhrála Clintonová, tak jestli by tuhle zprávu také uveřejnili právě. To je určitě důležité ne. Se ptát. A já myslím, že přesně, že ne, že to je jenom tím, že vyhrál Trump, tak oni se snaží teď jako vycházet dobře s tou nastávající americkou administrativou. Podle toho, co vidím, tak spoustu lidí na spoustu místech má takovou jakoby panickou hrůzu z toho, co se bude dít, protože Trump je ve mnoha směrech nečitelný. Protože když člověk sleduje dennodenně, co Trump vydává za různé twitterové prohlášení anebo oficiální prohlášení, tak v tom je docela hokej. A když ještě navíc se podíváme na ty jeho, na lidi, které dosazuje do vlády a které potom vyhazuje zase,
tak nebo který chce jako dosadit do vlády a potom je zruší, tak nikdo neví, na čem je. A pokud to dobře pozoruju, tak ve spoustě zemí panuje strašná nejistota a neví, na kterou stranu se obrátit. Teď nedávno tady bylo velké halo v médiích na tomhle kontinentě, že Trump se otočil proti Rusku, že řekl, že s Ruskem žádné kamarádství nebude. Jo, zase přetočili slova samozřejmě, jo. Ale hned to tady způsobilo velký rozruch a jak je vidět, on vydává, jako takhle, Trump vždycky jednal ve svých obchodních záležitostech takovým huronským způsobem. Vždycky se cítil, že má nad všema navrch, každý musí akorát držet hubu a krok takzvaně. Jo. A on je ten nejchytřejší, nejlepší a on jim řekne, co se bude dít. A ne, že oni mu budou říkat, co oni chcou. A pokud jsem si všiml a co jsem o něm četl, tak on vždycky se snažil takzvaného protivníka v biznisu napřed rozhodit. Snažil se ho kompletně jako mu zamotat hlavu, aby nevěděl, co vlastně Trump chce. Uh-huh. A prý to je jeho metoda. Teď je otázka, jestli to je Trumpovou, já nechci říct, že Trump není chytrý, nebo že mu chybí některé kolečka, ale v některých případech to tak vypadá, že on neví, co dělá, že neví, co říká, nebo že spíš mluví rychleji, než myslí. Jasně. Ale teď je otázka, jestli je to jeho způsobem myšlení, anebo jestli je to velice dobře vyzkoušená, osvědčená taktika. Jo? Mm-hmm. Jo? Protože spoustu věcí, které říká, prostě nějak nedávají moc smysl, takže buď si neuvědomuje spoustu věcí, anebo zkouší tu svoji biznisovou mazanost prosadit i v politice. To je otázka. Tak na již odpověď budeme muset počkat. To je fakt, no. On ten Trump je docela hodně kontroverzní, ale i v tom, koho si, jak jsi říkal, koho si tam nominuje právě na ty posty různých těch ministrů, protože já jsem zaznamenal třeba, že Trumpův kandidát na ministra zahraničí Rex Tillerson, tak na půdě amerického senátu prohlásil, že Spojené státy neakceptují ruskou anexi Krymu, která je v rozporu s mezinárodním právem a Washington měl podle něj reakci na chování Ruska na Krymu a na východě Ukrajiny, tak měl jednat rozhodněji, a to například nabídnutím vojenské pomoci té Ukrajině. A ten Rex Tillerson je bývalý ředitel ropné firmy ExxonMobil třeba. Jo, takže on tam přesně nominuje tady ty lidi, kteří jsou absolutně nevypočítatelní, jo, v tom, co tvrdí, protože Trump byl známý svým kladným přístupem k Rusku právě tím, že byl ochoten si sednout s Vladimirem Putinem na jeden stůl a vyřešit ty věci. A tady je další kontroverze, ten samý člověk je velice dobrý přítel s Putinem. Mm-hmm. Psalo se o něm, že je to něco v tom stylu, že je to jediný, nebo že je to jediný americký občan, který má úplně nejbliž k Putinovi. Jako jediný člověk z celé Ameriky, který má úplně ty nejlepší vztahy s Putinem. Tak. Vlastně oni měli podepisovat, než začaly sankce proti Rusku, tak on měl podepsaný už vlastně nějaký velký kontrakt na těžbu ropy na Sibiři a ty sankce to všechno přerušily. Takže nejenom Trump, ale i tady vidíš i tihleti lidi, které dosazuje, tak vlastně způsobují takovou kontroverzi, kdy v podstatě ze svojí minulosti vidíš, že byli velice nakloněni Rusku biznisově, osobně a tak dále a najednou řeknou něco takovéhle. Takže něco se tam děje, ale zatím tomu moc nerozumím, jestli je to taktika nebo možná je to taktika, možná, že Trump nechce dát, nebo Trump a jeho okolí nechce dát demokratům a ostatním jakoukoliv záminku nebo munici a proti ním, aby byli prostě dobře nazvaní opravdu jako pro Rusové, Putinoví lidé a tak dále. Možná, že všechny tady ty výroky jsou vydávány za tímto směrem. Aby se nepodařilo vykolejit Trumpa ještě než vejde do Bílého domu.
Ono je vlastně dost podezřelých okolností kolem něj, a respektive kolem těch nominantů, protože on chce ve svém týmu angažovat dost zdiskreditovaných těch neokonů, většinou ještě působících za Bushovy éry. Vezměme si třeba Johna Boltona, který za Bushe působil jako velvyslanec při OSN. Bolton patří mezi nejradikálnější neokony, který pomáhal dělat tu Bushovu katastrofální zahraniční politiku, a on je teď v tom Trumpově týmu navržený jako ministr zahraničí, taky jako ten Rick Tillerson, nebo třeba poradce pro národní bezpečnost Richard Grenell, jo, což je další postava, bývalý Boltonův tiskový mluvčí. On pracoval v roce 2012 jako mluvčí národní bezpečnosti pro republikánského prezidentského kandidáta Mitta Romneyho ještě tehdy, ale pak prasklo, že je homosexuál, což rozzuřilo evangelíky, že jo, evangelický křesťany, a tak rezignoval a dál třeba bývalý ředitel CIA James Wallace, a dál se uvažuje třeba o viceprezidentovi Mikeu Pencemu, kterému pomáhal Trumpův zeď Jared Kushner, nebo Kushner, jak se to čte. Takže tam je těch jmen docela pěkná řádka. No. Je tam spoustu lidí, kteří by vyloženě sedli do týmu Clintonové. Mm-hmm. Jo, je tam spoustu lidí, kteří jsou typičtí, jak jim říkají neokonové, váleční štváči a tak dále. Takže jak říkám, to je to prostě jedna velká kontraverze a nevím, upřímně řečeno, nevím, co si o tom myslet, a nemyslím si, že jacíkoliv analytikové světoví vůbec mají tady na toto odpověď. Je to nějaké záhadné. Ale zase, všechno to může být čistě šachová hra. Figurky se tam postaví na chvíli, Trump nemá problém s vyhazováním lidí okamžitě. Možná, že tady tihle lidé jsou tam, aby se Trump bezpečně dostal do Bílého domu, aby bezpečně udělal jeden určitý krok, pár tahů, a pak se těchto figurek zbaví. Takže těžko říct. Ale když se tady vrátíme zpět k nám, protože to jsou respektive postavy, o kterých se uvažuje, že by měli reprezentovat ten Trumpův kabinet. Když se podíváme na to obvinění České televize ohledně neobjektivního, nevyváženého informování v rámci americké volební noci, když se podíváme na složení hostů i v tom pořadu, všichni pozvaní hosté, co tam byli v té americké volební noci na ČT24 9. listopadu, to byly všechno transparentní příznivci Clintonové a odpůrci Trumpa. Jo, byl tam samozřejmě velvyslanec u nás za demokratickou stranu Andrew Shapiro, klasika. Pak tam byl ideový a finanční podporovatel Clintonové Brady Quayle. Pak třetí republikán, ten se angažuje v tom hnutí Never Trump, Tom Nichols. A čtvrtá tam byla nějaká lidskoprávní aktivistka Ann Petránková. Takže byli pozvaní hosté zastupující výhradně jednu stranu, a to v poměru 4-0. A nás tady budou různí zoufalci a idioti z evropských hodnot poučovat a mentorovat, jak se tvoří vyvážené objektivní zpravodajství. To je opravdu k smíchu. Jo. Ano, to je klasická ukázka toho, jak jsme se bavili o té propagandě, o tom no, jak no, je no. To, jakým šíleným stylem to jede, a tady v médiích, jako na severoamerickém kontinentu, ať v Americe nebo v Kanadě, to není vůbec jiné. To je úplně to samé. Právě tohle kritizovali všichni tady tito přední novináři, třeba konkrétně ten Chris Hedges, který patřil mezi mainstreamové novináře, tak tady tihle lidi se vůbec už do mainstreamu dneska nedostanou. Gerald Celente, který je analytik, dá se říct finanční a politický analytik, který byl neustále v CNBC, CNN, na Fox News, ten tam byl jak doma. Do té doby, než řekl něco proti válce v Iráku a než začal kritizovat americkou politiku, zahraniční politiku po roce 2001. Dneska už ho tam neuvidíš. Já celé roky ho sleduju, jeho články a tak dále. Dokonce jsem s ním jakoby trochu na některých věcech dodával jsem mu informace kvůli nějakým věcem a ten se nikam nedostane dneska. A to je jeden vedle druhého, takže samozřejmě propaganda jede na nejvyšší rychlost. A nikoho, kdo by řekl něco špatného, si tam nepustí, a když tak omylem. Ono je v podstatě úplně totéž, když ti novinářům lichotí, že pokud prezentují ty informace, které reflektují žádost a jsou konformní se vládním establishmentem,
Jo, anebo nějakým způsobem rezonují s tím názorovým spektrem, s tou platformou, kterou vlastně oni razí, jak jsme se bavili na začátku, tak ono je jim dáno i přístup k různým vládním činitelům, vysokým vládním představitelům, představitelům Pentagonu. A v okamžiku, kdy začneš kritizovat, no tak samozřejmě už se s tobou nechtějí bavit. To je jedna věc, ani na tiskovky tě nepouštějí, jo, a tak dále, nemáš akreditaci, nemůžeš tam mít nezájem. Jo, anebo to je ten lepší případ, a horší případ je, že oni neřeknou, že tě zakazují. Ta média, ta korporátní mainstreamová média. Ne, že tě zakazujou, protože to by byla totalitní praktika, to oni přece nedělají. Oni tě jednoduše nepozvou. A to, na to už mají právo. Ano, ano, tak to je, ano, přesně. Tak jak jsem říkal, oni už je tam neuvidíš, protože oni tě prostě nepozvou. Ano, je, no. je to přesně tak. Já si myslím, že je čas na přestávku. Dáme přestávku, dáme písničku. Potom se budeme věnovat dále, protože tady máme ještě docela dost zajímavých hudních informací týkajících se těch záhadných zástav srdce, jak jsem o tom avizoval na začátku. Takže posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a v dnešních hovorech u Klábosnice je hostem Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Takže my si dáme písničku, vydržte s námi a po písničce se tu opět vracíme a budeme povídat dál. Hezký večer. Tak doznívá nám písnička, my se vám opět hlásíme z hovoru u Klábosnice na Svobodném vysílači, vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a hostem dnešní Klábosnice je Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Opět, Láďo, vítej. Zdravím Vítku opět, zdravím posluchače zpět. Tak, my se budeme věnovat dále záhadným úmrtím. Já bych teď možná odbočil trošku z té řady, světové řady, věnoval bych se i našim zeměpisným šířkám, protože u nás je to také zajímavé. Jenom tak trošku zabrousíme do historie, do roku 2016, ona ta historie má pozadí mnoha let zpátky, ale abychom to příliš nerozšiřovali, tak ČSSD se soudila s advokátem Zdenkem Altnerem řadu let o odměnu za zastupování ve sporu o Lidový dům. Navíc Městský soud v Praze dal v březnu roku 2016 Altnerovi za pravdu a přikázal ČSSD, aby mu zaplatili 337 milionů korun. A co se nestalo? V pondělí ráno 7. listopadu 2016 ve věku 69 let Zdeněk Altner náhle zemřel. Uvedl to jeho právní zástupce Václav Veselý. Já ti nevím, ale 337 mega, to už je docela slušný balík, to možná za nějakou zástavu srdce stojí, ne? Já si myslím, že to je levnější ta zástava srdce. Možná, kdyby si vynaložil i tu 337 na to, tak možná i to by si docela vydělal. Je tak. Já když jsem tu informaci viděl poprvé, tak já nevím, možná jsme hodně paranoidní, spekulativní, jo, ale prostě přece jenom ty souvislosti jsou tam přímo do očí bijící a člověk jako neví, co všechno může, jo, jakému stresu on byl vystaven, jaké na něj byly činěny nátlaky v tom zákulisí, to se nikdy nedozvíme samozřejmě, možná i za 50 let. No to už nikoho nebude zajímat, jo, že se utajní nějaké materiály, a nebo když to uveřejní nějaká naše WikiLeaks, a pokud něco takového bude, náš Assange a nebo Snowden, ale co si myslíš, že tam mohlo hrát na pozadí různé ty nátlaky, protože přece jenom o takovou částku se nesoudí kdokoliv jen tak a každý den? Já můžu říct k tomu jenom jednu věc, že se, nechci říct ve vládních kruzích, ale že lidé, kteří mají něco dočinění s politickýma stranama, s politikou, s vládou v Čechách, že používají metody eliminace, mafiánské metody v podstatě a že používají tady tyhle způsoby, tak to jsme mohli vidět na Mrázkovi, to jsme mohli vidět na několika dalších případech a mi to bylo osobně kdysi řečeno, potvrzeno přímo člověkem zevnitř, že mají tento takzvaný servis k dispozici. Takový černý operace, ne? Se to jmenovalo Black Operation. Ano, ale to není jenom jako česká vláda, nebo, a to nemusí mít takhle, to není, já se nemyslím, že to je něco jako co by bylo, že by to dělala BISKA, tak jak v Americe se říká, že CIA dělá tady tyhle ty věci nebo podobně. Yep. Já si nemyslím, že to má něco společné, že to je něco oficiálního, ale je nutno chápat, že co máme dneska v politice, celý ten systém, jak to funguje, to není nic jiného než organizovaný zločin. A jako organizovaný zločin to funguje. Okay? Mezi mafií
a vládou není v podstatě žádný rozdíl, jediný rozdíl je, že ti vládní činitelé jsou v podstatě nepostižitelní. Mm. To je všechno to, co sledujeme, to je všechno organizovaný zločin. To není nic jiného. A tohle je v podstatě sen každého mafiána, dostat se tady na tyhle ty pozice, kdy máte pod rukou, kdy mají pod rukou soudnictví, policii, kdy jsou vlastně nepostižitelní. Pak si můžou dělat, co chcou. A když jim někdo skříží cestu, tak bohužel. Teďka samozřejmě už není, kdo by tu částku těch 337 mega vymáhal, takže to bude uvedené do vytracena. Děkujeme, nic se nevyšetřilo, zapomeňte. Jo, může to tak být. Jako mohla to být náhoda, jako v případě toho Uda Ulfkote, jak jsem říkal, on měl už dvě srdeční zástavy. Opravdu to mohl být jeho zdravotní problém. Takže těžko říct, a to se stejně nikdy nedozvíme, tady tyhle ty věci. A pokud někdo nevyleze, jak říkáš, na veřejnost tím, jako třeba v Americe vylezl na veřejnost onen John Perkins, o kterém se teda, v jeho případě se teda divím, že je pořád naživu. A právě tohle potvrzuje třeba tu teorii, že některé ty jakoby vraždy nebo sebevraždy možná jsou opravdové, protože takový John Perkins, bych řekl, že ten už musel, tomu už se musela stát nehoda jako dávno. Pro posluchače, kteří to neví, John Perkins pracoval jakoby pro CIA, v podstatě nikdy oficiálně asi myslím pro CIA nepracoval. Psal o tom knihy, dělal o tom rozhovory, cestoval i do Jižní Ameriky a vysvětloval, jak vlastně fungovala zahraniční, jak fungoval nátlak Spojených států na různé vlády, kdy on byl jedním z článků v tomto řetězu, dá se říct. V podstatě říkal, že on byl z jedním těch nastrčených lidí, které CIA používala, že CIA se kdysi vlastně v Iránu, když proběhla ta aféra Irán-Contra, tak CIA zjistila, že vlastně nemůže nastrkávat svoje lidi do určitých situací, protože se to může obrátit proti Spojeným státům. Takže přišli na to, že můžou začít využívat svoje nadnárodní korporace nebo americké korporace, které operují v zahraničí. A do těch korporací, do těch předsednictev, do toho managementu dostávat určité lidi. A jedním z těch lidí byl tady tenhle ten John Perkins. A on prostě zkráceně jednoručeně řečeno, říkal, v nějaké Latinské Americe si omylem zvolí prezidenta, který je protiamerický nebo protikorporátní, který tam začne dělat problémy americkým korporacím, tak tady tenhle milý John Perkins tam přijde jakožto zástupce nějaké korporace, nechá se u prezidenta objednat, pogratuluje mu, potřepe mu rukou, všechno nejlepší k vašemu zvolení a mimochodem očekáváme, že naše vztahy vzhledem k americkým korporacím se nezmění. Pokud se změní, víte, co se stalo takovému Salvatore Allendovi nebo různým dalším, s kterýma třeba spadlo letadlo a podobně. Takže on říká, já jim nabízím silver or lead, to znamená stříbro nebo olovo. Musí toho prezidenta prostě otočit na svoji stranu, na stranu americké vlády, na stranu amerických korporací, anebo bude ten prezident svržen. A on tam potom popisuje, kdy říkal, že prostě já jsem ten první článek v řetězu, kdy já se ho snažím zkorumpovat. Když já ho neskorumpuju, tak pak nastupují takzvaní šakalové, kteří přiletí do té země a začnou pracovat na diverzní činnosti, to znamená otočí, začnou prostřednictvím médií, prostřednictvím různých neziskových organizací a podobně začnou otáčet lid proti onomu prezidentovi, začnou otáčet veřejné mínění. No a když se ani tato operace nezdaří, tak potom nastoupují šakalové, kteří vlastně způsobí nehodu či záhadné úmrtí, sebevraždu, cokoliv chcete, eliminují prostě toho prezidenta. No a když ani tohle nefunguje, jako říkal v případu Saddáma Husajna, tak potom nastupuje armáda. Že jo? Potom už nastupuje rozsáhlá propaganda, kdy je třeba americkému lidu zdůvodnit, proč je třeba zbombardovat onu zemi a dovést jim tam demokracii, proč je tady tento prezident tyran, proč zabíjí svoje lidi, proč strká miminka do mikrovlnek a vaří je tam, jo, a takové nesmysly, takže potom už vlastně zdůvodní válku, no a pak nastupuje invaze. To je jako poslední krok.
pak jdou rukavičky dolů. Takže tady tenhle John Perkins třeba letěl do jedné země, teď si nemůžu vzpomenout, jestli to byla Bolívie nebo kde skontaktoval rodinu bývalého prezidenta, s kterým spadlo letadlo, a řekl jim, že vlastně to má na svědomí on, že se jim přišel omluvit a dělal tam nějaký velký rozhovor, kde tam bylo spoustu lidí. Já jsem viděl z toho video, a kde říkal, že se omlouvá celému lidu, že vlastně toho prezidenta znal samozřejmě osobně, že věděl, že to je charakter, a že ten prezident mu řekl jednoznačně, já vím, že špatně skončím, ale já dělám tady toto pro svůj lid. A takže říkal, že to v něm zanechalo takovou hlubokou stopu, že prostě letěl potom do té Jižní Ameriky a vlastně omluvil se té rodině a řekl jim, že to má na svědomí. Mimo jiné také mluvil kdysi o italském premiérovi Aldo Moro. Někteří starší posluchači se budou pamatovat určitě, že byl zavražděn. Dávalo se to za vinu rudým brigádám, brigáde Rosse. Ano, 60. V Itálii, ano. V podstatě tento John Perkins řekl, že zatím stala CIA, a řekl, ano, myslím, že to byl John Perkins, anebo to byl jeden z jeho kolegů. To byla ta Gladio, ty operace Gladio. Ano, ano, ano. No, brigáda Rosse byla jakoby součást operací Gladio, ano. Oni je používali, NATO a Amerika je používala v podstatě k teroristickým útokům, které házeli na komunisty, na Sovětský svaz a podobně. Právě proto se taky třeba jmenovali brigáda Rosse asi. Ale jinak to byli fanatičtí ultrapravičáci. A on řekl přímo, že vlastně toho Alda Mora varovali vyslovně několikrát dopředu, ať do vlády nepřijíma komunistickou stranu Itálie nebo zastupce komunistické strany Itálie. Aldo Moro tvrdošíně si šel za svým a proto ho po cestě do parlamentu, kdy měl oznámit vstup komunistické strany Itálie do, jakoby do koalice, myslím, nebo do něčeho, tak ho unesli. Myslím, že ho týden někde drželi, a John Perkins říkal, že potom volali do Ameriky, co s ním, a říká, no a my jsme jim řekli, no my pro něho nemáme žádné využití, takže ho potom našli zastřeleného v kufru. Ne, takže jedině takový člověk musí přijít ven, aby jsme se dozvěděli. Když jsme u těch pádů letadel, tak co si myslíš o tom pádu letadla 10. dubna 2010, kdy při letecké havárii u Smolenska zahynulo všech 96 členů oficiální polské delegace letící na smuteční obřad v Katyni v čele s bývalým prezidentem Polska Lechem Kaczyńským. Myslíš si, že tam taky hrálo něco v pozadí, anebo to bylo opravdu náhoda, protože náhody nesmíme vylučovat v těch našich spekulacích, ale my se snažíme prostě porovnávat, jo, obracet s různých úhlů tu realitu a prostě hledat tu pravdu a dostat se k ní co nejblíže. Tady nejde o to, že prostě máme pravdu, my si ani nehrajeme na to, že tu pravdu máme, ale snažíme se prostě vyhledávat ty různé skryté souvislosti. Tak tady si myslíš, že to byla nehoda? Já si myslím, že to nehoda byla podle toho, co jsem četl, pokud jim tam někdo nemanipuloval, pokud tam nebyla technická sabotáž, to znamená nastavení jiné a tak dále. Jestli ty záznamy z hlasové skřínky, jak říkali, že je to varovalo před, jako že jsou nízko příliš a tak dále, jestli to je všechno pravdivé, asi si myslím, že to nehoda byla. Já vím, že od kamaráda pilota vím, že dá se manipulovat nebo dá se udělat chyba v nastavení výšky cílového letiště, kde má letadlo přistávat, že se může stát, že pilot nastaví chybně výšku nadmořskou, a letadlo, když začne potom přistávat, tak vlastně třeba je ještě 20 metrů nad zemí a vypne motory, protože si myslí, že už přistálo. Jo, takže... možná se záměrně něco takového dá nastavit, taky v tom letadle nevím. Já si myslím, že osobně, že ještě dost brzo na nějaké závěry, protože to se potom zjistí, to potom historici si budou moc poskládat dohromady podle toho, co se bude v Evropě dít a v Polsku a tak dále. Jasně. Ale nevím, já si myslím, že to byla nehoda. Ona je spoustu, člověk se může dočíst spoustu jakoby konspirativních teorií, které se potom prokážou jakoby nesmysl. Takže těžko říct. Nicméně, jestli to byla nehoda, tak si myslím, že to velmi nahrálo do karet určitým skupinám v Polsku. Určitým proamerickým skupinám, protože Kaczyński jsou ryze proameričtí. Jak tam teď přijela ta ruská armáda v tom Bremerhavenu a potom se vyloží právě do toho Polska, tak oni tam vyloženě slaví, a ta vláda premiérky Šidlové a Právo a spravedlnost, ta strana, oni si připisují zásluhy, že vlastně oni přivedli ty Američany do Polska, do toho Brecikovu v severním Polsku. Oni tam vyloženě slaví ty
kašinští jsou vyloženě typicky pro američtí nebo pro americky orientovaní v Evropě. Takže možná i to je další souvislost toho, kam je směrované Polsko po tom roku 2010. Mě zaráží tady na tom jedna věc, stejně tak jak s tím letem MH17, a že Rusko v podstatě nikdy nešlo tvrdě po vydání jejich materiálu, které Rusko má. Oni teda vydali třeba u toho letu MH17, tak oni jako vydali svoje radarové snímky a tak dále, ale neviděl jsem nikdy, že by šli moc tvrdě na prokazování, tvrdě po prokazování nebo ukazování důkazů, které oni mají. Spíš mi to připadá, že Rusko se vždycky tak jako oni vydají něco, tady jsou jako důkazy a nechají to být potom. A to mě na tom jako zaráží. Možná, že to je taktika nechávat si ty hodně tvrdé důkazy jako na pozdější dobu. Yeah. Těžko říct. No ale to mi vysvětli třeba teď toho 25. prosince, jak se zřítilo to letadlo, ten Tupolev TU-152 s těmi Alexandrovci, kteří jeli zpívat ruské armádě do Latakie v Sýrii, do té základny ruské, tak jak je možné, když porovnáš ten let NH-17 z toho Donbasu a tenhle let s těmi Alexandrovci, tak tam šlo vlastně o to, že oni letěli 70 vteřin a 260 metrů nad zemí, respektive nad mořem, to letadlo najednou spadlo. A pouze 20 těl tam bylo nalezeno v celku a zbytek těch 70 těl, co v tom letadle byly, z pozice pasažerů, jich tam bylo nějakých 91 nebo 92, tak zbytek těch těl, 70 těl, museli skládat po kouscích. 260 metrů. A teď naopak, ten let nad tím Donbasem, ten NH-17, který spadnul a byl sestřelen dokonce, z 10 kilometrů, tak tam všichni mrtví byli nalezeni téměř v celku. Jak je možný, že z výšky 260 metrů zůstalo neporušených jen 20 těl a zbytek museli skládat po kouscích a z výšky 10 kilometrů bylo vlastně skoro přes 200 lidí nalezeno v celku? No, zní to docela zajímavě. Já jsem slyšel jednoho, kdo byl pilot, a ten říkal, že tam jednoznačně muselo dojít k explozi, že jak se díval na ty fotky vlastně v podvozkové části a tak podobně, že tam muselo dojít k explozi. Ale ono je nějak ticho po pěšině okolo celého toho případu, co si všímám. Ono se nějak o tom mluvilo pár dní, ale potom to nějak utichlo a ptal jsem se i svých známých z Ruska, a taky žádné velké rozpravy o tom nejsou. Takže to je taky velice zajímavé. No ne, kdyby tady byla taková ta šílená ruská propaganda, tak přece Rusko by o tom chtělo mluvit, že? Stejně jako o letu nad Sinají, který byl sestřelen, že jo, a tak dále, tak oni by tam o tom chtěli mluvit, tak asi tady taková propaganda ruská není, že? Já mám takové podezření, že tohle jsou věci, které, jestli mají Rusové nějaké jasné důkazy o teroristických činech nebo o tom, že to byla strana proamerická nebo Amerika sama a podobně, že oni si ty důkazy asi budou držet pěkně v rukávu a kdyby s nima vyšli na veřejnost hned, tak v podstatě to bude jakoby šokovat veřejnost, vyšumí to a nic se nestane a zmizí to. Třeba drží v šachu ty západní vlády, že oni jim třeba interními kanály řekli, podívejte, máme tyhle důkazy, nevyvratitelný, tak nebudeme dělat různé provokace, třeba v Pobaltí, budete tam jenom třeba cvičit, když chcete, jo, ale prostě odsaď pocaď, jo, je to možný, člověk neví. Přesně tohle to si myslím, že to ono to většinou takhle jako funguje. Já jsem se díval teďka na německá společnost, jmenuje se Lux, pravděpodobně mediální, tak ona natáčí dokumentární filmy a tak dále a natočili dokument Kuba Libre o historii Kuby, o Fidelu Castrovi, o vlastně té krizi, když byl Kennedy prezidentem, když tam Rusové potajnu přivezli, když tam Sovětský svaz potajnu přivezl nukleární střely a zaktivoval je a tak dále. To byl velice, velice zajímavý dokument, ale ani z toho dokumentu mi není jasné, jak je možné, že Američani pořád mají základnu Guantanamo na Kubě. Já jsem nad tím nesčetněkrát přemýšlel a i doufal jsem, že v tom dokumentárním pořadu
pořadu to nějak jakoby vyplyne. Co vyplynulo, jedna věc byla, že Castro taky hodně samozřejmě kecal a tam byl rozhovor vlastně s jedním bývalým ex-KGB a v tom pořadu, mimo jiné ten ex-KGB, nebo je myslím pořád ještě v KGB, tak je mentor Vladimíra Putina. A podle Putina samotného. A mluvili tam lidi, myslím, z německých ještě tajných služeb a někdo z Francie. Oni, když dělali ten dokument, tak vlastně dostali možnost nahlédnout do kubánských, do archivů kubánských, do archivů německých a do archivů sovětských, jako ruských, z dob Sovětského svazu. Mm-hmm. A nějakých Castro tvrdil, že na něho CIA připravila 600 útoků, jako jo. Což všichni jakoby se tak tomu smějí, že tolik toho určitě nebylo, že něco jako bylo, ale tolik toho určitě nebylo. Nicméně jsem nikdy nenašel jednoznačnou odpověď na to, jak je možné, že na takovém malém ostrově má Amerika od těch hodně dlouhých dávných dob pořád základnu, ještě do dneška, snaží se svrhnout teoreticky prezidenta, který je 90 mil od Miami. Amerika kdekoliv na světě svrhne jakéhokoliv prezidenta. Nemá problém s Irákem, se Saddamem Husajnem, s jeho armádou. Jasne. Kuba žádnou armádu nemá. Hmm. Kuba nemá žádné letectvo, žádné loďstvo. Kuba se nemá jak bránit. A já od jak živa říkám, tohle mi je všechno nějaké divné. Ať jak to sektorová třeba je to želízko v ohni právě Ruska, protože Rusko by po nich tvrdě šlo, pokud bys něco volil na Kubě třeba, jo, já nevím. Možné to je, ale tohle je mi tak velmi divné celou dobu, celý Castro a celá, my jsme byli teďka, jak jsem říkal, my jsme teď byli na Floridě, že byli jsme dole na tom nejjižnějším cípu, na Key West, kde stojíš u bojky, to je nejjižnější cíp Spojených států a tam na té bojce to říká, je tam napsáno 90 mil do Havany, nebo na Kubu, okay? A já jsem tam tak stál a říkám, tohle ať mi nikdo nevykládá. Ať mi nikdo nevykládá, že kdyby chtěli svrhnout Castra, kdyby chtěli udělat převrat pod jakoukoliv záminkou, když udělali převraty v Latinské Americe, kdy otočili lid proti prezidentovi bez problému. Dost dobře nechápu, jak je tohleto možné. Četl jsem jednu rozpravu o tom, že v podstatě Kuba je využívaná celou dobu jako nástroj proti dalším zemím v Latinské Americe, jako Venezuela a tak dále. Že je to, četl jsem něco takového, co zní dost složitě, ale v podstatě je to jakoby další figurka na šachovnici, kterou nechcou ztratit a kterou potřebují Američané. Takže tohle bych spíš jako akceptoval, ale to, že Fidela nemohl nikdo celou dobu svrhnout, tomu dost dobře nevěřím. A že pořád tam mají Američani základnu. Když si člověk uvědomí, že na tu základnu lítají vojenské letadla a jezdí vojenské lodě. Jsou tam ozbrojení, se zbraněma, z vyzbrojí. Přímo na tom cípu, na tom Guantanamu, na tom cípu toho ostrova. Jasně. Tak jaký velký problém je, aby se tam nahrnulo celé námořnictvo se všema mariňákama a za den mají ostrov, během několika hodin mají ostrov pod kontrolou. Ono to nepředstavuje žádnou strategickou výhru, protože tam není ropa, plyn, není tam žádný nerost, není tam nic, jo, takže spíš oni to nechávají stejně, jako nechávají běžet třeba Roberta Mugabeho v Zimbabwe. Taky tam nemá nic, pro co by bylo důležitý tam přivést demokracii a osvobodit je. Tak je prostě nechávají běžet. Jo. Já si myslím, že to je spíš z tohohle hlediska možný. Ono všechno je třeba brát trochu skepticky, abych tak řekl. To jsme právě odbočili od toho Ruska, proč to Rusko nevydává nějaké ty důkazy, jako je tak jednoznačně. Když jsme mluvili o tom Aldu Morovi, já jsem se chtěl třeba zmínit ještě o jedné taky zásadní věci a jedné takové vraždě. Já jsem se k tomu dostal čistou náhodou, poněvadž jsem četl něco z financí a zjistil jsem, bylo tam něco zmíněno, že pro východní Evropu byl dělán plán, kdy východní Evropě za dob komunismu měly být odpuštěny
všechny dluhy a tak dále. A vůbec zemím třetího světa po celém světě měly být odpuštěny veškeré dluhy a takzvaně restartována ekonomika. Bez války. A jedním ze strůjců tohoto plánu byl šéf tehdejší Deutsche Bank a jeho jméno bylo Alfred Herrhausen. A byl to velice progresivní člověk, co jsem o něm potom četl, pak jsem se potom začal pídit, velice oblíbený mezi spoustou politiků, on byl takový charismatický a dobře vypadající, jako jo. Ale měl špatné názory, co se týká elit světových bankovních. Těm se ty jeho názory nelíbily. Nějaké restartování ekonomiky třetích zemí, kdyby by se jim odpustili dluhy, no to je přesně něco přesně opačného, než o co se snaží celou dobu a co dělají dneska. Jako můžeme vidět v Řecku, kdy vlastně oni Řecko zadluží až po uši prostřednictvím zkorumpovaných politiků a pak Řecku pěkně švíhají bíčem po zádech a musíte se vzdát důchodu, musíte se vzdát tohodle, musíte zprivatizovat všechno, jo? Ano. Takže tohle je klasický případ a on šel právě proti tomu. Mimo jiné, co jsem se dočetl, byl velkým odpůrcem eura, aby se zavadilo euro. A prostě a dobře, to byl člověk, který se omylem dostal na nejvyšší post, to vypadá, že jo, protože byl hlava Deutsche Bank a Deutsche Bank byla vždycky velká, velká organizace a do dneška je, která má velkou moc. No a co mě na tom zarazilo, bylo to, že on měl připravený plán pro východní Evropu, jak bude východní Evropa rozdělená, byl to takzvaný, jakoby, dá se říct, Marshallův plán pro východní Evropu po jejím pádu, po pádu komunismu. To všechno měl připraveno, to všechno bylo jakoby projednáváno na spoustu zasedání. Když on začal vycházet ven tady s těmi plány, tak mu bylo doporučeno, aby začal jezdit v pancerovaném autě a najal si ochránku. Bylo mu vyhrožováno. A on byl zabit na konci listopadu, nebo na začátku prosince 89. Jo, a tady tahle malá informace, na to jsem se díval a jsem si říkal, tak tady toto přesně potvrzuje to, že pád komunismu už byl připravován dlouhou, dlouhou dobu dopředu. Protože tady tenhle plán, který měl připraven, nemohl spitlíkovat dohromady takzvaně během několika dnů po pádu po 17. listopadu třeba, jo, nebo když se to v listopadu začalo hroutit. Tohle byl složitý plán podle všeho, který musel být připravován několik let nejméně. Nicméně po pádu 30. listopadu 1989. 30. listopadu 1989 byl zabit sofistikovanou bombou, kdy co jsem o tom všechno možné, co jsem o tom mohl vyčíst. A není toho moc, protože já jsem zjistil, že prostě na Google nic o něm skoro nebylo, takže si myslím, že to je těžce cenzurováno a mazáno, cokoliv tam je napsáno. Na Lidovkách, jedině české, co jsem našel, tak na Lidovkách vyšel, myslím, minulý rok článek, proč byl v roce 1989 zavražděn šéf Deutsche Bank. Tak to je na Lidovkách.cz. To je jediné, co jsem jako tak něco našel. Takže tohoto člověka se zbavili elity, jak jsem říkal, byla sofistikovaná bomba, takže všechno vedlo jednoznačně, všichni, kdo se okolo toho motali, okolo toho vyšetřování, říkali, že tohle nebyli žádní teroristi, na které to sváděli a podobně. Tohle mohla být jedině práce organizací jako CIA nebo Mossad nebo podobně. Takže tohoto člověka se zbavili, to byla naše poslední šance pro Evropu, si myslím tenkrát, jak prostě po pádu komunismu začít nastartovat tu ekonomii, protože tenkrát vlastně v roce 89 Západ byl v těžké krizi, tak je vlastně nastartovat celoevropskou ekonomii a nějak udělat jednu velkou Evropu. A samozřejmě tohle by byl velký problém pro Ameriku. No, já jenom, já se ještě vrátil k té Kubě. Já jsem chtěl dobrat totiž tu Kubu, protože tady máme americkou rozvojovou agenturu, ten USAID, jo, jak se o ní mluví, on má v několika dost zemích zakázanou činnost. U nás to samozřejmě není. Ale právě ta USAID v roce 2010 si zaplatila vývoj Zunzunea, taková sociální síť, něco jako mikroblog, šitá na Kubánce, něco jako Twitter.
kdy měla tato síť podobná Twitteru tedy podnítit Kubánce k revoluci proti vládě a vyvolat tím, co si jako kubánské jaro. Takže oni to zkoušeli, jo. Nevím, jestli si oni hrají různý zpravodajské služby tak, aby měli zase další přísun peněz, jo, protože, jak si říkal, ten armádní postup by tam mohl dosáhnout charakteru téměř za několika hodin převratu, respektive násilného převzetí moci nebo čehokoliv, jo, ale prostě oni tam opravdu tohle zkoušeli a asi se to nějakým způsobem nepovedlo. Nepovedených pokusů tam bylo více očividně. Ale jak říkám, já nevím, já jsem tady vůči tomu dost skeptický. No, pojďme se podívat dál na další záhadné sebevraždy, vsadit si to souvislostí. Počátkem prosince minulého roku byl podle belgických médií zastřelen vysoce postavený expert NATO na financování terorismu Yves Chandelon. Yves Chandelon byl 15. prosince 2016 objeven v belgickém Andene s kulkou v hlavě. Okolnosti jeho smrti jsou samozřejmě podivné. Podle oficiálních pramenů však spáchal sebevraždu, ale podle tureckého média Daily Sabah. Byl nalezen s pistolí v pravé ruce, Delon byl ale levák. A ten Chandelon vlastně pracoval pro zadávání veřejných zakázek agentury NATO, NSPA, a zabýval se právě tou problematikou praní špinavých peněz a financování terorismu. A ten je zajímavé, když si to vsadíme tedy do těch souvislostí, že ten Chandelon zemřel 3 dny před smrtí ruských diplomatů Andreje Karlova v Ankaře a Petra Polšíkova v Moskvě 18. prosince, 19. prosince, 4 dny potom, co byl nalezen mrtev, tak ten kamion najel do lidí na vánočních trzích v Berlíně. Jo, takže tady se můžeme opravdu dohadovat, co on všechno mohl vědět, co zadržoval, jaké informace, příliš pátral nebo měl takové informace, které by poškodily západní vlády nebo odhalily západní vlády z financování evropského džihádu. Zajímavé souvislosti jsou to, nevím, co si o tom mám myslet. Jo? O, tohle je opět klasika. Nedávno jsem zrovna studoval nějaké věci o prodeji francouzských lodí. Francouzská vláda prodávala nějaké lodě a teď nevím, jestli to bylo, tak teď se nespomenu, které zemi to bylo, ale nebyla to Čína, někam do Asie. Aha. A byl v tom zapojen Sarkozy, mám takové tušení. Jo. Myslím, že Sarkozy tenkrát, ještě než byl prezidentem, že to bylo nějak, když mělo dojít k volbám, že měl začít kandidovat na prezidenta. No prostě a dobře, jednoznačně předražená zakázka, korupce, lodě pro onu vládu měly být několikanásobně předražené. Vojáci nebo generálové z oné země asijské měli se rozdělit se Sarkozym, s těmi lidmi, kteří v tom byli zapleteni. Mezi nima byl teda Sarkozy nebo někdo z francouzské vlády plus s dalšími francouzskými generály. Peníze změnili ruku. No ale lidi, kteří byl tam jeden člověk z oné asijské země, který měl na to dohlížet z armády, taky vysoce nějak postavený, ale který nějak o tom nevěděl a nějak se dostal k těm materiálům finančním. Něco se mu na tom nezdálo a prostě dobře napsal o tom zprávu finanční. Jo. No a našli ho za pár dnů na pláži, jakoby za sebe vražděného. Jediný problém byl, že se neměl čím se za sebe vraždit, když ho tam našli. Jasně. Takže nevím, jestli to byl zastřelen nebo bodnut nebo něco, ale prostě a dobře, tam ani nebyla zbraň. Takže to je klasika, no, tady toto. To je, jak je zavražděn, jak je se utopil v prázdní vaně, že jo, nebo jako přijel vlak na zahradě před vlastním barákem. To je stejné, jako před rokem nebo před dvěma byla série těch záhadných sebevražd a vražd a bankéřů. Hlavně v Americe, ale bylo to i v Asii a myslím, že v Saudské Arábii někde, ale většinou to byli bankéři jakoby američtí nebo občané američtí nebo někdo, kdo měl něco společného s americkýma bankama. Mluvilo se o tom, že to má něco společného, některé měli něco společného s vyšetřováním hypoteční krize, kdy FBI vlastně v té době vyšetřovalo, myslím, že JP Morgan Chase banku ohledně podvodu s hypotékama, a v tom jednom konkrétním případě vím, že to byl bratr právě někoho
toho nějakého vysokého manažera, který měl něco na svědomí tenkrát. Prostě a dobře, když se člověk podíval, kdo ti lidé byli a s čím byli spojeni, tak spoustu z nich bylo nějak propleteno s hypotékama a s celou tou hypoteční krizi. A jak říkám, některé ty sebevraždy byly velice liché, velice divné, některé byly přímo vraždy, kdy myslím, že to byla nějaká ženská, která byla zabita při celou rodinou i se psem, při jakoby loupeži domovní, kdy se tam někdo jakoby vloupal a zastřelil je, samozřejmě toho někoho nikdy nenašli. Žádné stopy. A žádný peníze nezmizely. To nevím. Ale byl tam, vím, že jsem se docela smál nad jednou sebevraždou, kdy tam bankéř přišel domů, předělávali mu tam barák a nechali tam nastřelovačku na hřebíky. No a on přišel domů a rozhodl se, že se zabije, tak vzal tu nastřelovačku na hřebíky a 7x se střelil. Jo. Pět těch hřebíků bylo po celém těle, jako v různých místech těla, a 2 z nich byly v hlavě. Jo. Jo, takže... No, to je něco podobného, jako když omylem zakopne a spadne na nůž, na ostří nože, jo, jako když si představíš, i kdyby si chtěl spadnout na nůž, tak ten nůž nikdy nebude stát, jo, prostě protože má tu rukojeť tak úzkou, že prostě vždycky spadne a bude horizontálně se zemí, to znamená, že ten nůž nikdy nebude stát, takže takový, jako že když zakopne a nabodne se na nůž, tak to je taky blbost, že jo. Je to, jak říkám, je to všechno jeden scénář vždycky. Vypadá to, že nepohodlných, někdy, když je člověk extrémně nepohodlný, tak je lepší, když dostane srdeční záchvat. No. Jasně. Totiž vyplouvají na povrch další zprávy, které třeba ten Chandelon zjistil. Abu el-Ezi, hlava teroristické organizace v Sýrii, Jabhat al-Nusra, přiznal, že je zbraněmi zásobovali USA a vedle nich i Izrael, Saúdská Arábie, Turecko a Katar. On to přiznal pro nějaké lidi, kteří by začali zpochybňovat věrohodnost našich informací, tak on to přiznal v rozhovoru s německým novinářem Jürgenem Todenhöferem v prestižním německém deníku Berliner Zeitung. A podle toho Abu el-Eziho získala al-Nusra od USA miliony dolarů protitankové rakety TOW a tanky. Ty tanky získaly z Libie za pomoci Západu, Turecka a Izraele, kdy se ty tanky různě přes Turecko převážely ještě. A potom ten výcvik bojovníků al-Nusry v používání těch raket TOW, protože oni se neuměli, výkřik moderní techniky, jak se nějaký kalašníkov, že... A tak oni ty výcviky vedli přímo američtí vojenští experti, stejně jako na Ukrajině, to je všechno známé. A od Kataru a Saudské Arábie al-Nusra získávala 5 milionů dolarů, Kuwait přispěl sumou 4,5 milionů dolarů, ale za každou vojenskou vykonanou akci, ale jo, čili od roku 2011 těch akcí bylo, že je nemůžeme spočítat ani. Ten Izrael, to mě taky zarazilo, proč by financoval al-Nusru, tak to je taky zajímavý, protože al-Nusru podporovali proto, že al-Nusra bojuje proti Asádovi, proti Hezbollahu v Libanonu a palestinskému Hamasu, nebo Fatahu, nebo jak se tam všechno jmenuje. A čili pokud by byly tyto síly porazeny, tak Izrael by mohl úplně s klidem smést ze stolu možnosti navrácení okupovaného území Golanských výšin a proto je možná financovali. Jo, ale já jsem tím chtěl jenom říct, že když se tahle informace, velmi třaskavá, explozivní, objevila v Berliner Zeitung veřejně, oficiálně, v prestižním deníku, tak co musel ten Chandelor asi vědět, když byl kvůli tomu nalezen zavražděn? To se opravdu můžeme jenom dohadovat a spekulovat. Ano, to je jak s tím novinářem v Kalifornii před rokem nebo před dvěma, Michael Hastings, který byl prý velice dobrý investigativní novinář a podle všeho to vypadá, že asi dodal nějaké nebo mohl dodat nějaké zásadní informace ohledně Clintonu. Někomu. Jo. Pravděpodobně Wikileaks, někomu. Podle jeho posledních zpráv bylo, které poslal myslím přes Twitter nebo přes Skaz, bylo, že má něco šíleně explozivního a že budou všichni hledět. No a potom se vlastně rozšvíhal se svým autem na rovné cestě, vletěl do Palmy ve vysoké rychlosti. Jo, přestali by fungovat brzdy. No, v podstatě bylo, četl jsem spoustu názorů, jako spoustu odborníků říkali, že to auto konkrétně, že bylo napadnutelné,
jak se to řekne, že hacker může to auto napadnout, jako může ho ovládat zvenku, byl to Mercedes, nějaký ten menší, nový, jako oni říkali, že ano, že tohle auto je možné nahackovat jako zvenku. No to je docela mazec, protože jak máš ten internet věcí a různá ty autonomní vozidla a tak dále, tak ono v podstatě, každé to vozidlo se bude moct stát řízenou, jednak teroristickou zbraní a jednak se bude moct hacknout a prostě odvíst tě buskám jinam, anebo to s tebou napálit někam. To vlastně je v podstatě jakákoliv pračka, myčka nádobí, kávovar, cokoliv se bude moct stát nějakou zbraní, která prostě se bude moct přehrát, vybouchnout, cokoliv, pokud to není zabezpečený, jo, na dálku, cokoliv ovládaný. Teďka jak vyrábej ten internet věcí, že jo. Je to pravda, je to problém taky samozřejmě. A dneska se říká, že dneska už není třeba armád, že se prostřednictvím internetu dají zničit země. A vlastně nedávno bylo zjištěno, že pravděpodobně Amerika a Izrael napadly iránské jaderné elektrárny některé a způsobili vážné nehody, které mohly vlastně způsobit jakoby nukleární katastrofu, protože oni jim roztočili turbíny do nějakých velkých rychlostí a ty turbíny se rozletěly a tak dále. No a zjistilo se, že to byla chyba v softwaru. Když potom šli, tak nemohli furt nic najít. Nakonec poslali všechno tady to zařízení na expertizu do Spojených států, kde je prý jako tato firma, která to expertizovala, tak prý to je jediná. Když už nikdo nikde nemůže nic najít, tak tady tihle to prý najdou, údajně. A tady tihle odborníci zjistili, že to byl nějaký virus, který prostě je těžce detekovatelný, že ho nelze zdetektovat, který neposílá žádné zprávy zpět, který se prostě usadí a čeká. A podle jejich zprávy řekli, že tohle není jednoduchá věc a že tohle mohli udělat jenom zase dvě organizace, opět CIA nebo Mossad, že nikdo jiný nemohl tady toto udělat. Jako. No a co milé Iránce napadlo jako první, že běželi do Ruska, mám takové tušení, do Ruska. Tam došlo ještě k něčemu jinému, tam totiž oni potom zjistili posléze, že tady na tom viru pracovali Američani a Izrael, ale Američani si tam prý udělali, nebo někdo, kdo nebyl z Izraele, si tam udělali něco jiného a nasadili to i do počítače Izraeli. Jo, takhle. A Irán, když tady toto zjistil, tak údajně běžel do Ruska a do Číny a ti se údajně měli spojit s Izraelem všichni, no a vytvořili protivirus. Vytvořili ten samý virus v podstatě, no a nasadili ho, samozřejmě s ním infikovali infrastrukturu v Americe. Jasně. Takže teď se vlastně drží pod krkem obě strany. Ano, ano. Nedávno proběhla tady velká aféra, zase protiruská propaganda, kdy bylo prokázáno 100%, že byl napadený elektrický systém ve státě Vermont. Rozvod elektriky, elektrárna. A byli to Rusové. No, když jste potom na to podívali, tak zjistili, že to nebyl žádný útok přes internet, zjistili, že co bylo napadeného, byl jeden notebook, který nebyl vůbec připojený na internet. Neměl vůbec žádné připojení k internetu a neměl vůbec žádné připojení k systému té elektrárně ve Vermontu. Prostě a dobře, na tom notebooku byl nějaký virus, který odborníci potom vlastně rozebrali a zjistili, že to je nějaký virus, který kdysi začal proudit v roce 2000 z Ukrajiny do pár počítačů, okay? Takže někdo našel něco takového a okamžitě to využili k šílené protiruské propagandě, že Putin osobně chtěl zničit elektrický systém ve státě Vermont v Americe. Jo. Nakonec jim to nějak vybuchlo v rukách. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a v dnešních hovorech u Klábosnice je hostem Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Takže my si dáme písničku, vydržte s námi a po písničce se tu opět vracíme a budeme povídat dál. Hezký večer. Tak, doznívá nám písnička, my se vám opět hlásíme z hovoru u Klábosnice na Svobodném vysílači. Vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio a hostem dnešní Klábosnice je Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Opět Láďa, vítej. Zdravím Vítku opět, zdravím posluchače. Máme tu mladého demokrata se jménem Seth Rich.
člověka zevnitř, takzvaného insidera, který byl podle stopy naznačené Assangem zavražděn pouhý týden potom, co někdo předal WikiLeaks kompromitující materiály právě o Hillary Clintonové. Takže co když prostě nešlo o ruský hackerský útok z počítačů ve sklepě někde v Putinovi dáči, někde za Moskvou, ale někdo, ten někdo, v tomto případě třeba Seth Rich, data jednoduše z toho serveru vynesl a poskytl je třeba Craigu Marimu, to je bývalý diplomat, který pracuje pro WikiLeaks. Tak co když to bylo třeba takhle? Jo, to prostě nikdo neví, ale to jméno tady je, je to reálně žijící osobnost, která žila, která byla nalezena mrtvá týden potom, co na povrch vypluly právě tyto informace. Jo? Další souvislost. Ano, byl, myslím, že byl zastřelený dozad. Mám takové tušení, že ho našli zastřeleného dozad. V podstatě to není co když. Ono už všechno je jakoby dokázáno. Lidé, už hodně lidí promluvilo. Jak jsem říkal minule, onen člověk, Steve Pěčeník, který je člověk zevnitř z oblasti tajných služeb, ten to jednoznačně řekl. My jsme dodali informace Julii Assangeovi. My jsme to udělali. My, lidi z tajných služeb amerických, insideri z demokratické strany, konkrétně co jsem teď slyšel, tak to byl, já nevím, jestli to byl on, anebo tam byli, tam bylo více lidí v tom namočených ve vynášení těchto informací. A byli to lidi z okruhu Bernieho Sandersa a vynesli tyto informace hned po tom, co Bernieho vlastně jakoby podvedli, demokratická strana, co Bernieho vlastně odstrčili a musel, nebo chtěl, nebo byl přinucen, nebo cokoliv, vlastně dát svůj hlas, jakoby svoji pozici Hillary Clintonové. Tak prý tam bylo několik lidí, kteří s tím absolutně nesouhlasili a začali vynášet detaily na světlo denní. Takže žádní Rusové, je už příliš mnoho lidí, kteří promluvili a kteří o tom otevřeně mluví, kteří řekli, že to byli oni, nebo že to bylo z jejich kruhu. A mimochodem je velmi pikantní, že samotní demokraté nedovolili FBI prozkoumat jejich vlastní servery, ano, aby tady prokázali, že byli hacknutí. Takže FBI byla nucena svoji zprávu o domnělých ruských hackerech založit na informacích soukromé korporace CrowdStrike. To si najdete na internetu, psáno CRVD2TV, strike CrowdStrike. A to je taky zajímavý, protože ta CrowdStrike není zas tak až nezávislá, protože minulý rok, 2016, dostala 100 milionů dolarů, ta CrowdStrike, od skupiny vedené Google Capital. A ta Google Capital teď jedná pod jménem Capital G, capital mezera G, jméno G pouze, a je prodlouženou rukou korporace Alphabet Incorporated, což je mateřská společnost právě Google, jo? Takže Alphabet Incorporated. A teď další. Eric Schmidt, což je předseda Alphabet Incorporated, mateřské společnosti Google, je aktivním podporovatelem Hillary Clintonové a dlouhodobým sponzorem demokratické strany. A v dubnu minulého roku 2016 byl generální ředitel té CrowdStrike společnosti Steven Chbosky. A on byl jmenován Obamou, ten Steven Chbosky, do Komise pro zvyšování národní bezpečnosti. A spoluzakladatelem dalším té CrowdStrike je pan Elperovič, což je ředitel společnosti Non-Resident Senior Fellow Cyber Statecraft. A tohle je zase iniciativa ostře proti ruské Atlantické radě, financované mimochodem fondy Rockefellerů, konkrétně Rockefeller Brothers, jo, a ministerstvem zahraničí USA, NATO a taky fondy Plowshares. A ty fondy Plowshares zase dostávají peníze od George Sereše. Jo. Tak tady se to opravdu, jak jsme minule mluvili o těch neziskovkách evropských, amerických, jak spolupracují v rámci dovozu uprchlíků do Evropy, tak tady přesně se ty věci uzavírají, že ta FBI na té zprávě o ruských hackerech čerpala z dat, jednak je tam tady demokraté nepustili a jednak oni čerpali data z té společnosti CrowdStrike. Jo, teď jsem tady vyjmenoval přesně ty propojení, vazby, konexe, té CrowdStrike Obamově vládě k demokratům a tak dále, jo, takže prostě všechno se vším souvisí. Je to přesně, jak jsme se bavili o tom minule.
ale když začneš po něčem pátrat a jdeš postupně od jedné organizace, od jednoho člověka k druhému, tak nakonec zjistíš, že se zvrátil zpátky, že běháš do kruhu pořád. Že jo? Pořád tam máme Sorose, pořád tam máme stejné lidi. Google byl mimo jiné, bylo mu prokázáno, že manipuloval výsledky vyhledávání ve prospěch Clintonové. Takže tam je to absolutně, tady není vůbec o čem debatovat. Jako. A FBI nebo vůbec už jak kdokoliv z vlády hledající zdroje informací na něčem takovém, jako jsou tyto stránky, tak to je to samé, kdy vlastně vlády, britská, americká vláda a média hlavně čerpaly informace o Syrii ze zdroje, a teď jsem zapomněl to jméno, jestli to byla Syrian, Free Syrian Democracy nebo něco takového. Jo. A vlastně jediná Russia Today se začala zajímat o to, co to je za organizace, a zjistili, že to je jeden člověk, který bydlí někde v bytě, v dvoupokojem bytě někde v Anglii, v nějaké vesnici. Je to nějaký Syřan, a když se s ním chtěli spojit, tak začal vykřikovat, že mu jde o život, že prostě se nemůže s nima spojit, že Assad po něm vysílá tajné služby a tak dále, jo. Takže všechny média potom zjistili, že všechny média čerpali a dodneška čerpají z tohoto zdroje. Člověk, který, já teď nevím, jestli on v té Syrii nebyl už několik let, nebo já jsem zapomněl už detaily, ale to prostě jeden, který vždycky všechno vědí nejlíp. Ano, jeden nějaký loser z Anglie, který snad ani není zaměstnán, takže kdo ví, čím se živí, jako, to si můžeme jenom domyšlet, ale který má přesně informace o v celém světovém dění v Syrii. A když se ho ptali potom někdo jiný, odkud on bere informace, tak on řekl, že má informace přímo z místa dění, že mu jeho kamarádi Syřani posílají informace. A nejvíc mě vždycky baví, jak jsem řekl již nesčetněkrát předtím, když sleduju tiskové konference ministerstva jakoby toho zahraničí, ten State Department, US State Department. Jo, to jsi říkal, no. Pan Kirby, to je komedie pro pětileté, opravdu pro pětileté děcka. Ale nejlepší na tom je, když on vždycky se snaží sejmout některého z novinářů, a speciálně Russia Today tam má taky novináře, tak se je snaží sejmout, že prostě nějaké informace jejich jsou založené na kdovíčem, na nějakých Twitterech, na nějakých Facebookových, od nějakých bláznů, kteří něco dají na internet, že dneska může kdokoliv cokoliv dát na internet. No a když se ho Matt Leaf nebo někdo z ostatních novinářů zeptá, odkud máte tyto informace, tak začne blekotat, a my máme naše informace z ověřených zdrojů na social media, na sociálních médiích. Jo, to my máme taky, ale. takže buď jsem blbý já, nebo on. To je pro pětileté děcka. Jako to opravdu ty tiskové konference ministerstva zahraničí opravdu urážejí inteligenci běžného Američana. A běžný Američan není moc inteligentní v mnoha případech. Ale tohle je opravdu urážející inteligenci kohokoliv, protože to je opravdu něco neuvěřitelného, a já jsem psal tomu Mattli, když jsme si vyměňovali pár názorů, tak já jsem mu říkal, že ho velice obdivuju, že tam vůbec může dělat. A oni tam možná jako srandu, ne, ti novináři, že tam prostě jdou a teď si ho snaží vychutnat, ne, a nachytat ho na nějakých otázkách a baví se nad tím, ne, spíš než aby se něco dozvěděli. Těžko říct, jak to berou, ale pravda je to, co jsi zmiňoval předtím, tak je stoprocentní pravda, že novináři si nemůžou dovolit moc kritizovat autority, když píšeš o financích, nemůžeš kritizovat banky, když píšeš o Pentagonu, nemůžeš kritizovat Pentagon, protože okamžitě ztratíš zdroj. Ale ano. Ten zdroj tě živí tím, co chcou, aby si napsal, takže pravdu se člověk stejně nedozví. A mě dojal, teď jsem si vzpomněl v rámci teda toho State Departmentu, tak mě dojal ekologický přístup. Tuším, že to byl bývalý ředitel CIA Michael Morell, ten řekl, že Obama nebombardoval ropnou infrastrukturu ISIS, Islámského státu, kvůli starosti o životní prostředí. Ne, to bylo o těch kamionech, jak Rusové začali bombardovat ty kolony kamionů, které vozili tu ukradenou ropu ze Syrie do Turecka.
Ano, tak otázka byla, tak oni to strašně kritizovali Rusko za to, že tam bombardujou ty kolony těch kamionů, a otázka byla, no když vy jste o tom věděli, jako Pentagon a vůbec všichni, CIA a všichni o tom věděli, proč už jste nezbombardovali ty kamiony předtím? Vždyť to jsou peníze, které živí ISIS. A právě on proto na to řekl, že oni měli starou obavu o to, že kdyby bombardovali ty kamiony, že to způsobí ekologickou katastrofu, ano, že ta roupa z těch kamionů vyteče do země a že v poušti se zkazí písek. No. A když hořely ty ropní pole v Iráku, že jo, v 90. letech na začátku, tak to bylo v pohodě. To ti zdůvodní tím, že hoří běžně každý den pralesy kdekoliv na zemi, tak to je OK. Ale ohledně teda té zprávy FBI, tak já bych se k tomu ještě zběžně vrátil, tam je docela zajímavý ještě další informace, že ta společná zpráva ministerstva pro vnitřní bezpečnost a FBI o zákeřných hackerských aktivitách ruských, ta zpráva se jmenovala Grizzly Steep, šedá step, nebo Grizzlyho step, nevím, jak bychom to mohli přeložit, kterou zveřejnili, oni teda zveřejnili v pátek 6. ledna, že jo, a tahle zpráva má na začátku takzvaný disclaimer, čili prohlášení o zřeknutí se zodpovědnosti, kde se praví, že na nic ve zprávě nelze spoléhat, všechno v ní může být zcela chybné a že poskytnutá zpráva slouží pouze pro informační účely. Takže tohle bylo v tom disclaimeru na začátku té zprávy. Jo. To se opravdu člověk musí opravdu chlámat už. To je přesně to, co říkám. To je uražející inteligenci. Veškeré tady ty jejich vylevy jsou normálně uražející inteligenci běžného člověka. Bohužel média, naši prestituti, nebo ne naši jenom, ale spoustu prestitutů okolo celého světa, to prostě podávají za úplně jasný důkaz. Já když sleduju americké média, když si pustím ze zajímavosti americké média, to je jako, já bych neřekl ani šokující, já ani nemůžu přijít na správný výraz, co to je. To je šokující, směšné, na zabití, to je prostě, i když vidíš, jak oni s vážnou tváří s tou vervou, jak tam hrajou prostě, jak do toho dávají všechno svoje, jak popisují tu ruskou emoce, propagandu, jo. Ty lži, které jsou zítra, které New York tam napíše, vlastně ono to tak nebylo, my jsme to měli špatně. Jo, tak oni to podávají ten den, anebo ještě potom, jako za zaručené zprávy, za tvrdé, a jak to prožívají všichni, to normálně nechápeš. To bylo v té české televizi právě v té americké volební noci, kdy oni tam vypisovali pár těch výroků, kterými oni se zpronevěřili právě té novinářské cti ohledně objektivity a vyváženosti informací, a tam byl právě takový výrok jako Amerika se pomalu zpamatovává ze šoku volby Donalda Trumpa americkým prezidentem. Já to parafrázuju, nepamatuji to přesně, ale to gro, ta podstata toho výroku byla takhle. Takže je to úplně přesně vidět, jak oni tendenčně informují. Tam byly třeba ty červené státy, jak oni to přebarvovali červeně, že jo, a kde byl zvolen Trump a nazývali to tsunami. A tak dál, jo, prostě přesně tak, jo, oni do toho dávají všechny emoce, oni to prožívají, jak kdyby se jednalo o jejich vlastní rodinu skoro. Mimo jiné, zmiňoval jsem, když byla volební noc, zmiňoval jsem to, co se dělo v Americe na televizích, v různých kanálech, asi ne. Když jsem byl teď v Dallasu, tak mi právě známí říkali, normálně jsme se dívali na několik kanálů současně a na všech těch kanálech byly jiné informace o tom, kdo kde zrovna vyhrála. Prostě jiné. A bylo to ovlivněné tím, jestli to je kanál afiliovaný s Fox News nebo ze CNN. Nebo jestli jsou prostě z demokraty nebo z republikány, jo? Takže prostě takhle to tam bylo falzifikované v přímém přenosu. Dá se říct. Je to zajímavý, no. Ale co se týče teda té zprávy, tam je zajímavý, jak se k té zprávě amerických tajných služeb o ovlivnění voleb Ruskem vyjádřil bývalý technický ředitel NSA, ten National Security Agency, ta špiclovací agentura americká. Tak on se o tom vyjádřil, to jsou samozřejmě taky z části, jako rozumím, ti lidé, když se vyvážou z té smlouvy o mlčenlivosti a z různé, řekněme, vládní organizace, jo, tak najednou prozřou, jak to vlastně všechno dělali špatně, ale vždycky je to až potom, co odejdou, jo, nikdy to není během toho, jo, tak trošku paradoxní, takže tohle je bývalý technický ředitel, ale je to taky docela důležitý a zajímavý, protože on poukazuje na dost věcí, on se jmenuje William Edward
Bain a on se vyjádřil v tom smyslu, že v tom, co ve zprávě četl, v té zprávě FBI a ministerstva vnitřní bezpečnosti, tak tam padla mnohá obvinění, ale žádné důkazy a on dost ostře namítá, že by tam měli vložit aspoň nějaké důkazy, které by potvrzovaly to, co tam říkají. A on si dokonce myslí, ten bývalý technický ředitel NSA, William Edward Bain, tak on si myslí, že vzniklo hnutí mezi členy v americkém kongresu a dalšími, on myslí tedy demokraty a některé republikány, kteří se snaží nastartovat novou studenou válku, aby vojenský, průmyslový a ten zpravodajský komplex se dostávali více peněz, což je samozřejmě logické a do určité míry to podtrhuje to, o čem se tady celou dobu bavíme. Ono je důležité docela i zajímavé pozorovat i jiné lidi, kteří jsou takzvaně z branže, co si o tom myslí. Přesně tak. Je to pravda, že promluvají lidi, kteří promluvají až po tom, co odejdou. Ray McGovern je ten člověk, o kterém jsem mluvil, co je bývalý vojenský analytik a pracoval pro CIA, byl specialista na Sovětský svaz. Ray McGovern a další lidé, kteří už odešli z různých organizací jako CIA, FBI a tak dále, založili organizaci a ta se jmenuje, myslím, že US Intelligence Veterans for Democracy nebo něco takového, prostě jakoby veteráni těch zpravodajských služeb pro demokracii, nějak tak se to jmenuje. A ti v podstatě ve velkém jakoby rozebírají všechny tady tyhle ty kritické situace, oni posílají svoje zprávy, vydávají zprávy, posílají zprávy členům, senátorům, kongresmanům americkým, prostě a dobře se snaží působit, snaží se vytvořit takovou nějakou protiváhu a proti té propagandě, která probíhá o těch neokonů demokratů vlastně teďka, jo, zrovna v tomto případě. Jasně. Steve Pěčeník je vlastně taky v podstatě, dá se říct, na stejné lodi s nima. Nevím, jestli on je zrovna členem té organizace, ale jelikož se jedná o lidi, kteří byli, jak říkám, ve všech tady těch různých tajných a netajných a službách a vojenských a podobně, takže to nejsou lidi, to nejsou nějací lidé, které by bylo jednoduché jakoby ignorovat nebo diskreditovat, to jsou profesionálové a ti dělají prostě ve svém volném čase za své peníze analýzy všeho a posílají ty výsledky všem tady těmto lidem, takže všichni tito lidé jednoznačně zdiskreditovali jakékoliv zprávy a celou dobu diskreditují jakékoliv ty zprávy o tom ruském hackování, tě napadení a tak dále. Ti prostě říkají celou dobu, že to jsou všechno jenom, jak se říká, smoke and mirrors, prostě by clona kouřova, že na tom není ani zbla ničeho pravdy, žádné konkrétní důkazy, nic, že to všechno jsou pořád jenom takové lži bez důkazu. Tak fajn, probrali jsme tu smrt doktora Ulfkota, dále Ivese Šendelona, ruského velvyslance Andreje Karlova v Ankaře, Petra Polšikova v Moskvě, demokrata Setariče v USA, také jsme zmínili Zdenka Altnera u nás, dále jsme tu poukázali na novinářky Amber Lyonovou a Cheryl Atkinsovou v té souvislosti koordinovaný postup elit v podobě vzniku různých agentur, center proti dezinformacím a propagandě napříč evropským a americkým kontinentem. Takže je tu patrné určité vyhlášení otevřeného boje a tvrdého potírání, cenzurování alternativní zpravodajské scény, ale aby lidé nepodléhali určité drtivé skepsy s tím imbecilním tvrzením, že sami nic nezmůžeme, tak budeme radši držet hubu, hrabat si to listí, pěstovat ty kytičky na zahrádce a budeme apaticky rezignovaně sedět. Tak ty jsi hovořil s ředitelkou městského úřadu a s člověkem z krajského finančního ústavu. Můžeme to postavit i jako návod pro nás všechny vstát, nemlčet a aktivně se zapojovat v sebevědomém přístupu v nesouhlasu s politickým establishmentem anebo přístupem korporátních médií. Tak o co tam vlastně šlo, Láďo?
Ano, takže jelikož jsme všechny už pohřbili, tak budeme mluvit o živých teďka. Ano, ano, mrtvý jsem dobré. všechno tady toto, o čem jsme doteď mluvili, všechno to zlo, jakoby ta propaganda, to, jak s náma mávají a podobně, všechno to je umožněno díky tomu, kdo se dostává do vlády. A to nejenom do vysokých míst, ale spoustu těch lidí se dostává do vlády už na místních pozicích, jako by se dalo říct. Já jsem tady o tom mluvil už kdysi dávno, když začínaly komunální volby a bil jsem to do hlavy spoustu lidem v Čechách a říkal jsem jim, že tohle jsou nejdůležitější volby, které můžou být. Protože za prvé, ano, lidé říkají, volbama se nic nezmění, tady na téhle úrovni se nic nezmění. Volbama třeba, dobře, třeba se strany dají dohromady různé koaliční a tak dále, obelstí voliče nakonec, jo, spojí se s něčím, ale lidé volbama také mimo jiné vysílají vzkaz. To je to, co si lidé neuvědomují. Ano, ano. Oni vysílají důležitý vzkaz, když ten vzkaz bude hodně důrazný. Hodně důrazný, tak oni lidé začnou panikařit a začnou dělat určité změny. Jako nedělejme si žádné iluze o inteligenci a chytrosti lidí, kteří jsou ve vládě. Já jsem měl možnost některé potkat a můžu vám říct, že to jsou nejhloupější lidé, které jsem potkal. Někteří z nich, ne samozřejmě všechny, ale někteří jsou takoví, že by vám zůstal, že byste stáli s otevřenou pusou. Akorát se obklopí chytřejšími poradci. Ano, ale hlavně títo lidé tam jsou třeba dosazeni pro své v uvozovkách kvality, to znamená absence páteře a jakékoliv morálních zásad. No, že do toho nebudou moc kecat prostě. Tak. A, takže já jsem jednou byl na jednom úřadě v Čechách, živnostenském na městském úřadě a mluvím tam se šéfkou a zarazila mě jedna věc. Bavili jsme se takhle o zákonech a o tom, jak to chodí v Kanadě, o tom, jak to chodí v Čechách. A ona mi říká, nebudete věřit, kolik tady máme každý měsíc, říkala, zákonu, které nám chodí v Praze, kteří poslanci se snaží prosadit nebo dát dohromady, takové paskvily, takové nesmysly. A říkala, mi to zabírá, já musím vyčleňovat vždycky tady různé oddělení, celé oddělení ženské, aby začali přepisovat ty zákony a v době, kdy to přepíšou různé ty vyhlášky a tak dále, tak přijde zase nový zákon, zase se to všechno změní. Jasně. A ona mi říkala, že ona a šéfové ostatních oddělení a úřadu jezdí do Prahy lobovat za změny spousty zákonů. Mluvila tam třeba i o tom zákonu o realitách, kdy se o tom mluvilo před pár lety, myslím, že před 2 lety nebo před 3, kdy se v Čechách byla taková panika, že si vlastně musí všichni kontrolovat vypis z katastru nemovitosti snad každý měsíc, nebo co 30 dnů, no jako každý měsíc, abyste si byli jistí, že vám nikdo jakoby tu nemovitost nesebral, že to je ještě pořád na vaše jméno. Jo, bavili jsme se tady o tom zákonu, ona říkala, třeba proti takovým zákonům jezdíme my lobovat do Prahy. My osobně ve svém volném čase za svoje peníze se sebereme, jedeme do Prahy, sedíme tam na chodbě a čekáme, až tady tihle geniové vylezou ze sněmovny a snažíme se někoho z nich chytit a přemluvit je, jestli by pro nás, jestli by s náma nespolupracovali, jestli by nezvedli ruku nebo nevydali nějakou tu apelaci, nebo jak se tomu říká, za změnu tady toho zákona, jo? Jasně. Ona říkala, je to velice těžké. Velký nezájem. A já jsem jí říkal, já jsem se jí tenkrát ptal, říkám, poslyšte, ale tohle by měli lidi vědět. Lidi by měli vědět, protože pohled lidí směrem k úřadům je prostě takový, že úřady reprezentují tady tenhle pokroucený nějaký systém, jo, a úřady jsou vlastně v tom dohromady s nima, s těma elitama, nebo s tou vládou, a úřady jsou ty špatné. Já říkám, ale lidi by měli vědět, co vy tady děláte. To nebyl jenom jeden úřad, on říkal, že to bylo více úřadů v tamtom kraji a říkala, že měla podporu krajského ředitele, já nebudu říkat jako z kterého kraje. Ale že prostě se o tady toto ve svém volném času snaží a jí říkám, kdyby se tohle dostalo na veřejnost nějak a dalo by se to dát dohromady s lidma, aby vás lidi v tomto podpořili, já říkám, tohle by mohlo
způsobit nějaké změny, teoreticky. No a následně na to jsem se bavil s jedním člověkem z jiného města, bylo to z finančního úřadu, a ten mi v podstatě říkal něco podobného, ale říkal, že spoustu lidí je frustrováno těmi různými zákony, nařízeními, to, jak se jde proti těm třeba malým živnostníkům a podobně. A říkal, že spoustu lidí třeba skončilo a někteří, že došli tak daleko, že začali vycházet s informacemi na veřejnost, že začali třeba psát internetové blogy. Nicméně byli velice rychlo předvoláni na kobereček. Myslím, že to dělali anonymně nebo neanonymně, teď nevím. Ale nějak na ně došlo, byli předvoláni na kobereček a velice rychle zařazení zpátky do lajny, aby nevyčuhovali. Jo, takže já jsem nad tím potom přemýšlel a já jsem říkal, tohleto jsem slyšel mimo jiné něco podobného ze sociálky, ale všude mi chybí to spojení mezi tady těma lidma z úřadu, kteří nemůžou nic říct. Tady jsme u toho, že všichni vycházejí na veřejnost, až když odejdou. No, kdyby ona tady, ta ředitelka, vyšla s těma informacema na veřejnost, tak už ředitelkou není zase z druhé strany. A co by se stalo, ona by ta informace vyšla, ono by to nějak vyšumělo, ona by měla po kariéře a nic by se nezměnilo. Jasně. Možná. Takže to je právě třeba problém WikiLeaks, kdy Julian Assange měl, teda WikiLeaks, sorry, Snowden, jo, WikiLeaks i Snowden, vlastně, kdy oni měli strach, že když vydají všechny informace najednou, tak se okolo toho utvoří humbug, lidi se začnou protestovat, ale jenom do té doby, než nějaká celebrita uklouzne na bananové slupce a narazí si zadek. Jasně. Jo, a potom už je všechno over. Takže proto třeba vydávají zprávy po částech, jo, pořád, neustále, že to byla jedna z jejich taktických rozhodnutí. Ale tady s těmi úřady, oni jako samozřejmě moc dobře na veřejnost vyjít nemůžou tedy, protože ten systém by je semlel. Nicméně, když jsem se o tom bavil s lidma v Čechách, tak já jsem říkal, vy musíte začít dělat nějaké občanské hnutí, dostat tady tyhle ty lidi, jako myslím z těch úřadů, třeba anonymně, jakoby nějak k vám, aby vám dodávali informace, a vy musíte potom něco s tím dělat. Vy se musíte zajímat o to, kdo z vašich poslanců, z vašeho místa bydliště, volí pro některé tady tyhle ty zákony. O to se musíte zajímat a musíte v tom místě bydliště potom proti ním protestovat a dožadovat se, aby prostě vypadli, nebo už aby nedostali hlasy. Jo, musíte prostě začít něco dělat tady s tím. Jinak se nic nezmění. A to je, ať je to, ať jsou to zákony kuřácké, nekuřácké, ať jsou to migranti. Kožešinový zvířata, teďka místo, aby rušili halal, tak teď se budou řešit kožešinové farmy. Třeba. Lidi musí třisknout do stolu a začít na místní úrovni. Prozatím je ve všech, v nás je pěstován názor schválně, že někdo, oni to řídí, tam někde nahoře, tam někde v Praze. No, přesně. Ale ona to není pravda. Změna přichází ze spodu. Když lidi začnou vyhazovat nebo nevolit ty svoje místní zastupitele nebo poslance, špatné, když začnou dostávat dobré lidi, kteří jsou jejich sousedé, o kterých ví, že je to charakterní člověk, že by pracoval dobře, tak je třeba prostě ho podpořit, jít za ním, třeba o takovéhle, tady tuhle tu šéfku toho oddělení, toho městského úřadu, já tam by, tak ji začnu prosazovat do nějaké další funkce, dovnitř, do politiky, aby se dostala nahoru, aby začala dělat nějaké změny. Ano, může se, samozřejmě každý se může zkazit později, já jsem kdysi spolupracoval s paní Věrou Jourovou, že jo, naší nynější evropskou, pracuje teďka na té proti ruské agitaci. Ano, ano. Já jsem s ní spolupracoval, když byla paní Jourová na ministerstvu pro místní rozvoj, když se snažila změnit zákony o realitních kancelářích, o makléřích, o tom, jak se dělá realitní biznis. Tak jsme byli v kontaktu, já jsem kdysi tam měl takové návrhy taky kvůli tomu, takže jsme na něčem spolupracovali, no nicméně, než se to k něčemu dostalo,
stalo, tak byla právě tenkrát zvolena, odvolána do Evropské unie a byl tomu konec. Ale z mojí konverzace s ní, já bych za ní tenkrát strčil ruku do ohně. Já bych si myslel, že to je prostě velice charakterní paní, která jde po správných věcech, která jde tvrdě a nekompromisně po tom, čemu věří. Ona sama chtěla po mně informace o alternativních zdrojích, alternativních zprávách. Jo? Když šla do té Evropské unie, říkala sama, že teď zrovna studuje spoustu teda věcí, že je v novém prostředí, že se musí zorientovat a že je kolem spoustu dezinformací a tak dále, takže já jsem jí třeba dodal spoustu tady těch alternativních zdrojů a od té doby už jsem o ní neslyšel. No, to je zajímavé, že ona se o tohle stará a vlastně ona má to spektrum daleko širší, protože ona je komisařka pro spravedlnost, ochranu spotřebitelů a otázky rovnosti pohlaví. A potom vyjde najevo, že se schází s těmi společnostmi jako Google, Microsoft, Twitter, teď jsem zapomněl tu čtvrtou nejdůležitější, Facebook. A snaží se vymyslet, co si jako hate speech a potírání právě těchto takzvaných nenávistných komentářů a tak dále, co vlastně pod tohle to všechno spadá. Jo, když se člověk nad tím zamyslí. Takhle, já si myslím, já doufám, že ona to myslí v dobrém, že se nezvrátila takhle nějak. Myslím si, že k čemu došlo spíš byla právě ta manipulace, o které jsme se bavili dříve. Jakmile zapadneš do určitého kruhu, pohybuješ se v určitém prostředí, já jsem to viděl třeba v té české vládě, a začneš se pohybovat jenom mezi určitými lidmi, kteří se budou navzájem ujišťovat v určitých věcech, poplácavat po zádech a bude tam nějaký, vždycky tam musí být nějaký ten bača, které to stádo pěkně udržuje, který dodává ty potřebné informace a tak dále. Jsi ve skleníku. Ano, totálně odtržen od reality a jak říkám, já jsem to viděl, znal jsem některé lidi z české vlády jako osobně a mi to bylo jasné, oni byli totálně vytrženi z reality a jsou do dneška. Ale všechno tady toto je právě dáno tím, s kým se stýkáš, kde se pohybuješ, že jo, ukaž mi, jsme známe, já ti řeknu, kým jsi. Takže já si myslím, že v jejím případě došlo k něčemu podle toho, co jsem od ní prozatím četl, její různé prohlášení a tak dále. Ona to spíš myslí proti tomu veškeré ty svoji práci, kterou dělá, tak spíš to myslí jako více proti tomu terorismu a proti nárůstu jakoby fašismu a extremismu v Evropě, což z druhé strany může být pravda, ok, protože ano, samozřejmě nelze nepovědět přijít, že v Evropě je spousta bláznů, tak jako v Americe, kteří to nemají v hlavě moc v pořádku a kteří vidí za každým barevným prostě chtěli by ho vidět výset na stromě někde. Takže to taky jako není sice v pořádku, ale jak říkám, já si nechci věřit tomu, že by se nějak tak hrozně změnila. Nechce se mi tomu věřit, myslím si, že to myslí v dobrém, ale bohužel si myslím, že je manipulována. Já pokud jsem mohl zaznamenat ten její projev 26. září minulého roku v německém Berlíně, kde pochválila ministra spravedlnosti Maase za to, jak se mu daří v potírání těch takzvaných hate speech a jakým způsobem ještě přitvrdit, pokud to nebude fungovat, a podněcovala ministry další spravedlnosti jednotlivých členských zemích EU, aby přitvrdili právě v tom takzvaném potírání a tak dále, tak nevím, podle mě už je za tou hranou, od které není návratu a nepracuje určitě pro jednotlivé národní vlády a v něčím, co by bylo v souladu s nějakým svobodným přístupem k informací a svobodnou vůlí a svobodnou možností k tomu ty informace hlásat, byť třeba nejsou konformní s vládním establishmentem. Nevím, nevěřím jí. No, to všechno záleží na tom, koho má v týmu, jaké informace se jí dostávají a na základě těch informací se rozhoduje a tvoří si svůj názor. Je to přesně jak znovu jak s těma lidma ve vládě, jakýma lidma se oklopují, nebo jakými lidmi je jim, nebo jací lidé jsou jim dodáni, aby byli jima obklopeni a jaké informace se jim dostávají. Tohle to tvoří potom jejich názor a čím déle tam si, tak tím utvrzelejší ten názor bude. Takže pokud někdo
někdo, pokud Evropská unie chce takovéto lidi, aby zpívali určitou notu, tak jim dodají určité asistenty, dodají jim určité lidi, kteří jim budou dodávat určité informace a vlastně tě drží, zase jsme tady v tom skleníku. Já nechci znít, jako že jich chci omlouvat nějak, ale jak říkám, viděl jsem spoustu takových případů v minulosti, kdy lidé byli v určité organizaci nebo v určité vládní pozici a vlastně po 20-30 letech odtamtud odešli a s hruzou zjistili, že žili v nějakém paralelním světě. Mm. Že byli totálně odtrženi od reality. Jo? Takže je jednoduché do toho spadnout. Těsně ještě před koncem bychom teda měli nabádat lidi, opravdu zajímejme se o to, co naši místní bukrajští potom na té vyšší úrovni zastupitelé dělají, jaké zákony lobují, pro co hlasují. Sledujme to, sledujme i na celostátní úrovni, parlamentní úrovni na PSPCZ, na parlamentu České republiky, přesně jak hlasují, protože oni můžou něco hezkého mluvit, ale potom hlasují v celoopačném gardu zastoupení. Tady třeba v Brně, vyberu jenom takový příklad, to je nový nápad Matěje Holana, Martina Freunda a dalších zelených Žít Brno a podobné kavárny. Vznikl tady další megatunel z rozpočtu Brna, takzvaný interkulturní mediátor. Jo. A na to je vynaložená částka 6 mega za rok. A jedná se o jakéhosi člověka, který bude snad nějak vysvětlovat rozdíl mezi kulturami, pracovat na zbližování a mezikulturním dialogem a takové ty keci, ale jmenuje se to interkulturní mediátor. Jo. Takže to přesně je to, že lidé volili teď v komunálu na místní úrovni 7. 8. října tak, jak volili, a proto tady můžou tyhle ty věci být uplatňovány a realizovány. Přesně tak. Přesně tak to je. Pokud se lidi nebudou zajímat osobně, tak k ničemu nedojde. Já to vidím, jak to funguje v Americe a v Kanadě, kdy prostě, když se lidé do něčeho opřou, tak oni začnou telefonovat, e-mailovat svým místním jakoby zastupitelům, kteří sedí v tom jejich městě, tak když se jim něco nelíbí, tak je začnou okamžitě bombardovat e-mailama, telefonama. A to je signál. To je signál pro toho člověka, OK, já budu s tím muset rychle něco udělat, nějak to uchlacholit, anebo to změnit, protože jsme jinak v háji v příštích volbách. Jasně. Jo, anebo budou tady požadovat moji hlavu za chvíli. V Čechách si myslím, že se to moc neděje. Ne, tady budou na vstekaně plivat do piva, nadávat, ale prostě nic nedělat. Jo. To je přesně tak. Ten způsob, že v Americe je budována takzvaná občanská společnost, sebevědomí, nějakým způsobem prosazovat, jak jsme tady mluvili o těch debatních kroužcích, jak je, jo, tak prostě ti lidé jsou učení už od malinka projevovat se, mluvit, být sebevědomí a tak dále. A to taky myslím, že dost dává příčinu k tomu možnost se potom participovat na nějakých veřejných událostech, situacích, která pokud se občanům nelíbí, tak jsou schopni se nějakým způsobem zvednout a verbálně se vůči tomu vymezit. Ano. To právě tady v Čechách ale není, jo. To je spíš ten problém, že lidé nejsou zvyklí nějak verbalizovat ty své obavy a bombardovat své zastupitele a tak dále, protože k tomu nejsou vychováváni ani ta takzvaně porevoluční generace. No, je to problém, je to samozřejmě, lidé se to budou muset naučit, je to samozřejmě dáno taky naší kulturou a tak dále, nejsme takový národ asi vychovaný, aby jsme tak vyskakovali a podobně, ale lidé si to budou muset uvědomit, protože jsme obrazně řečeno v boji o vlastně svoji budoucnost, že jo, když se na to zastupem podíváme, tak nám zase tady zavádějí prvobytně pospolnou nebo otrokářskou společnost, feudalismus. Ano, ano. Všechny ty vydobytky, kterých okolo, já se na to dívám teďka zhrnujíc, dívám se na Ameriku, na Kanadu, dívám se na Evropu. Všechno to, co si takzvaná pracující třída vydobila za ty desetiletí nebo za to poslední století, všechny ty odbory, pětidenní pracovní týden, osmihodinové pracovní doby, třeba veškeré tady tyhle ty věci, důchodové pojištění, všechny tady ty věci, tohle všechno pomalu škrábou zase zpátky. Oni, říkám oni. Oni, víme dneska už všichni, kdo to je, jsou to
bankovní elity, ano, nadnárodní korporace a politici, kteří jsou v jejich službách plně. Takže lidi by si měli uvědomit, že nic netrvá věčně a veškeré ty naše výhody jsou nám pomalu kráceny. Všichni víme, že v obchodech už nedostáváme jídlo, které jsme tam kdysi měli. Kvalita žádná. V Německu je to daleko kvalitnější a kolikrát i levnější. Že jo? Takže jak je vidět, už tady nás skrouhlí. Důchody dneska, že jo, tady na Žít Brno vydává na ten multikum, nebo co jste říkal, takovéhle peníze. Zajímalo by mě, kolik přidali důchodcům v Brně, co udělali pro důchodce. Že jo? Takže lidi se musí tady toto uvědomit, musí si uvědomit, že je to každodenní boj. Spoustu lidí moudrých amerických kdysi řeklo, že demokracie je každodenní boj. Každý den se musí o ní bojovat, protože tak. Každý den je tam někdo, kdo by vám ji velice rád sebral. Ano, ano, ano. Oni brněnští zelení jsou tak ekologičtí, oni by chtěli od důchodce, aby jezdili na skateboardu, tamhle profrnkli, jo, a prostě různý, jo, aby jezdili na kole nebo na skateu, jo, nebo na inlinech, prostě, aby nejezdili hlavně autem, jo, aby nepoužívali takové ty technologické výdobytky, jo, oni jsou ekologičtí, oni to vidí takhle tu budoucnost, jo. Musíme si všichni uvědomit, že do vlády se dostávají psychopaté a sociopaté. Ve velké většině jsou to lidi, kteří nemají žádné morální zábrany. Já jsem krásně tady toto viděl, já jsem to ukazoval manželce video, když Kalousek tenkrát, student nějaký s ním argumentoval na ulici někde v Podloubí a Kalousek mu dal facku. Jo. Pan ukrazil ještě jednu. Kalousek měl jediné štěstí tenkrát, že nepotkal mě. Protože udělat to my, tak by skončil jak přijetý rychlíkem. Je potřeba chirurga spíš, no. Ale tady je ta věc, proč si to ten člověk nechal líbit. Byl napaden, že jo, ten student. Byl napaden, v tom okamžiku měl ležet Kalousek v krvi na zemi. Já nechci nikoho tady navádět k ničemu, jo, aby jsme... No jasně, ale chápu, co tím nějaké chtěl. Trestní oznámení, ale co tohle to má znamenat? Tohle to bylo krásné, já jsem to manželce ukazoval nejenom kvůli tomu, jakože já bych se bránil, nebo co já bych udělal, ale já jsem říkal, tohle to je člen vlády a tohle to si dovolí on, bez toho, aniž by on byl fyzicky napaden, tak on si tohle to dovolí k normálnímu občanovi. Já jsem mi říkal, tohle, když už nevíš vůbec nic o naší vládě, tak tohle to vyjadřuje kompletně momentální situaci. Ono bylo taky důvod, že to bylo zachycené na té kameře, že jo, protože by se o tom nikdo nedozvěděl, ale možná spíše problém ten, že kdyby si se bránil, tak by si byl ty obviněn z napadení veřejného činitele a ty by si byl popotahován soudy, stejně tak jako pan... Teď mě vypadlo jméno, jak kreslil ty tykadla, že jo, tomu vandru. Ano, ten řidič autobusu. No. Smetana. To je další. A tady opět měli být občané v ulicích. Okamžitě měli být v ulicích, okamžitě měli zjišťovat, kdo z místních zastupitelů proti tomu jde a kdo z místních zastupitelů drží hubu a jde se systémem. A požadovat, tady měla být, za všechno musí být, to lidi se musí uvědomit, že jejich místní zastupitelé a celá vláda jsou jejich zaměstnanci. Já už jsem to několikrát říkal některým lidem. Já říkám, podívejte se, já jsem byl v biznisu, měl jsem svoje firmy, svoje zaměstnance. Představte si, že máte firmu a potřebujete si najmout, a vaše firma se vám rozrůstá a potřebujete si najmout management, potřebujete účetního, potřebujete manažera, potřebujete zásobovače, potřebujete ochranku, ředitele ochranky. Takže vy si ty lidi najmete a teď si představte, že ti lidi vám seberou všechny účty, přístup k veškerým účtům vaší firmy, seberou vám přístup k jakémukoliv rozhodování, k ničemu vás nepustí, zavřu vás někde do skladu, tady seď a drž hubu a my tu firmu řídíme. Vy se nedozvíte vůbec nic a když náhodou budete chtít něco říct, tak dostanete přes hubu od vašeho sekuritáka. Váš account, váš účetní vám sebere peníze, bude vám přidělovat nějaké diško a vůbec vás nenechá zkontrolovat účty. Co to má znamenat? Co to je za firmu? Hlavně, že všichni z nich mají plné ústa toho, že stát se má řídit jako firma. Chcete řídit stát jako firmu? OK, vy jste naši zaměstnanci. V okamžiku žádné čtyřleté volební období. Budeš tady sedět na tom ministerstvu, dokud budeš dělat dobrou práci. V okamžiku, kdy budeš dělat špatnou práci, tak jako ve firmě, druhý den máš tady obálku, nazdar, zbal si svých pěšvestek do krabice a zmiz a budeš odpovědný za veškeré škody, které spácháš. Ano, to vidíš u těch ustrašených, zoufalých lidí, jak přistupují, jak když jdou na úřad, zlomený v pase, jo, v předklonu, nejsou sebevědomí, jo, k tomu, jak přistupují prostě k těm úředníkům, tak to je prostě v lidech, no, prostě ten
úředníky a u toho, aby mě pomohl, a ne, aby mě házel klacky pod nohy. Byť to tak třeba někde vypadá, jo? Oni se vymýšlí, ale prostě taky jsou pod byrokracií něčeho, co oni musí dodržovat. Jo? Samozřejmě, že můžou potom na těch interních schůzkách znášet nějaké stížnosti lidí, kteří jim postupují vlastně, aby to potom postupovali dál ti úředníci o úroveň výše, snažili se proti tomu vystupovat. Člověk se musí snažit taky nějakým způsobem nebýt ustrašený, nepřistupovat k tomu takovýmhle způsobem, jo? Dá se říct, no, jako člověk musí jednat s respektem, že jo, respekt jde dvěmi proudy tam a zpátky. Určitě. Takže je třeba spoustu těch úředníků, ano, je pod tlakem, nemají třeba nic moc peníze, musí jednat s lidma, kteří jsou, já zase musím zase úředníku zastat, protože z druhé strany, protože kolikrát, když pozoruju, když tam sedím někdy na úřadech, jak pozoruju, jak lidé tam přicházejí už nakvašení dopředu a už jim jakoby nadávají za nějaké věci a když tohle máte 30krát do hodiny, tak už by jako úředník už byste někoho zabili, že? Tak nejradši. Takže ono to je takové jako, ale vím, co chceš říct, jako lidi si musí stát za svým. Ale zase se vrátím k těm úředníkům a k těm místním úřadům. Lidi si musí uvědomit, že jsou tam lidi na těch úřadech, kteří s nima plně soucití. Jsou to jedni z nich, akorát, že oni to dostávají z obou stran. Obyčejný občan, který jde na ten úřad, je naštvaný, protože to dostává ze strany státu. Ale ti úředníci, ti to dostávají ze strany občanů, doma ze strany státu a ještě v práci ze strany státu navíc od nadřízených. Jo? Takže zase bych jako řekl, radši spolupracovat, než bojovat, co se týká úředníků. Ono to je ale docela těžký, protože když si uvědomíš, že v roce 2013 byl počet státních zaměstnanců 413 tisíc a celkové prostředky na platy úředníků činily 134 miliard a v roce 2017 máme 445 tisíc státních zaměstnanců, čili o 31 tisíc více, jo, a výdaje na jejich platy stouply na 162 miliard, tedy o 28 miliard více. Tak potom ten občan, když tuhle zprávu slyší, tak jako chápu celkem i logicky, že ty úředníky nemá moc v lásce. Jo. To je pravda, ale potom se občan musí pídit po detailnější zprávě, kdo kolik bere, protože potom zjistí, že ti obyčejní úředníci žádné přidání nedostali, ale naopak tam vznikají další státní organizace, kde jsou členové velice dobře placení a dělají kdo ví co, třeba poučují o multikulturalismu. Ono to bude všechno zahrnuto do toho, že? Takže zase opět taková, jakoby, může to být zavádějící, že? A samozřejmě, jasně, občané se naštvou, oni to budou generalizovat, ale je třeba se podívat na detaily. Ono si vem fakticky jenom poslední věc tu poradkyni Martina Stropnického, Zuzanu Líblovou, jo, tak o tý se taky šíří informace. Její nástupní příjem v prosinci 2015 činil 107 250 korun a letos každý měsíc ta Líblová obdržela 104 484 korun a po součtu se přišlo na to, že má více než náčelník generálního štábu Josef Bečvář. Ta Líblová si loni přišla na 1 287 312 korun a Bečvář jenom tedy v uvozovkách na 1 191 721 korun a ona má víc než náměstek pro vyzbrojování Daniel Koštobal anebo náměstek pro řízení sekce průmyslové spolupráce Tomáš Kuchta a další. Jo. Obyčejná poradkyně strčí do kapsy potom tyhle ty docela vysoký šarže, jo. Tak potom opravdu se můžeme ptát, dřív to byla Jana Naďová, že jo, teď je to tahle Zuzana Líblova, kdo to bude další a to je jenom špička ledovce, jo. Ano, potom je financování stát. Tohle to jasně vyjadřuje, tohle to je přesně to, o čem jsem teď mluvil. A tihle lidé dělají statistiku. Tihle lidé dělají potom statistiku vyše platu lidí ve státní správě. Kdysi po revoluci, když jsme začali mít takzvanou demokratickou vládu, tak ministři měli poradce. A osobně vím, že měli zhruba, myslím, takových 20 nebo 30 různých jakoby asistentů a poradců. Okay? Ale brali tam lidi, kteří byli na gymplu ještě. To znamená, nejsou to lidi, kteří mají jakoukoliv zkušenost s čímkoliv z pracovního života nebo z profesionálního života. Vůbec nic. Ale byli placenými, musím říct,
dobře placenými poradci ministra. Co ti takový člověk z Gimplu, takový studentík 17 lety, může radit ministrovi? Co, jaký může být přínosem pro republiku? Mě tak zajímalo. No, jasně, no. Za nějakých, já si teď nepamatuju, kolik tenkrát brali v tom roce 90, nebo kdy to bylo. Ale tohle je krásný a já si nemyslím, že jejich počet a jejich platy se zmenšily od roku 90. Opravdu tomu nevěřím. Takže tady máme další statistiku, jo? Úplně nadbytečné lidi a teď si vem, že každý ministr má ředitele, sekretáře pro všechno možné, pro politické záležitosti, pro kancelářské záležitosti, pro já nevím co všechno a tady tihle mají svoje týmy lidi. Takže potom je úplně jasné, že obyčejná paní na sociálce, která tam sedí, je bohužel obětí toho, že přijde naštvaný člověk a řekne jako na status zprávu státních úředníků, vynakládáme miliony, vyberete kdo ví kolik, tak mi tady to napište a držte hubu. Že? Takže, no jasně, jasně. Je to těžké, ale říkám, lidi se musí začít zajímat, musí začít používat mozek, musí vstát a musí začít něco dělat. A informovat hlavně o těch záležitostech a to je velmi důležité a to je naše hlavní poselství tohoto pořadu. Láďo, já ti moc děkuju, ono by se povídalo, ale bohužel nás tlačí čas. Takže moc ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. My jsme to původně plánovali tak na hoďku a půl, dvě hodiny, on se to prodloužilo. Ale to nevadí, fakticky všechno je velmi zajímavé, takže my si popovídáme někdy příště. Já se moc těším a děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Poslouchali jste Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a dnešním hostem hovoru u Klábosnice byl Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Láďo, díky a měj se hezky. Tak, nashledanou všem, ahoj. A vy, vážení posluchači, zůstaňte u vašich přijímačů, protože pro vás chystáme další zajímavé pořady a samozřejmě tento a i ostatní pořady si můžete stáhnout a zároveň i z archivu Svobodného vysílače na stránkách svobodný-vysílač.cz ve studiu Tapin Radio. Můžete se nás pouštět třeba i na vaší cestě autem. Doufám, že váš tlak nevyšroubujeme na policejních 158%. Takže děkuji a mějte se krásně, od mikrofonu vás zdraví Vítek a příjemný poslech dalších pořadů a zároveň se těším na slyšenou. Hezký večer.